Dobré dopoledne, vážené dámy a pánové. Raději bych stála tam, ale to bych zase neviděla na obrazovku a nesmím se dívat tam, takže je pro mě jediné místo zde. Takže se omlouvám, že je to takové trošku z vrchu, ale rozhodně to není záměr. Já hned začnu, nebudu otálet, protože ten čas je přesně vyměřen na hodinu a půl. Já bych se pokusila v té první části vám představit státní zastupitelství. Státní zastupitelství jako orgán veřejné moci, jako orgán takzvaně mezi právníky sui generis, to je takový zvláštní právní pojem. Já to teď trošku odlehčím, ale většinou, když něco nepasuje do některé z právních kategorií a je na hraně několika takových kategorií, tak se mluví o tom, jako že to je něco sui generis, něco vlastního, něco zvláštního, co když zavřete do krabice, tak to vždycky někde vylézá. A proto, teď jsem to skutečně odlehčila, ale je to tak, je to v podstatě orgán svého druhu, který má, je nadán zásadami, které ho odlišují od některých správních orgánů, ale zase se nevyznačuje vlastnostmi, jako jsou soudy. Takže je to orgán veřejné moci, který se pohybuje někde mezi soudem a orgánem státní správy, co by správním orgánem. A podle všech zásad, ale i principů, na nichž pracuje a musí pracovat, aby mohl nestranně nezávisle rozhodovat, tak patří mezi orgány širší justice. Potom, co se vám pokusím představit nějak srozumitelně i pro laiky, protože předpokládám, že většina z vás je právních laiků, tak bych vám nechala prostor na otázky, samozřejmě jak k té přednášce, tak cokoliv dalšího, co byste se chtěli k tomu tématu zeptat. Ale samozřejmě i k trestnímu právu, pokud vás to zajímá, protože státní zastupitelství je především spojeno co by instituce s trestním právem a tak je samozřejmě i v povědomí laické veřejnosti. Já jsem se v té prezentaci pokusila vám přiblížit i několik střípků z historie, abyste vůbec věděli, kde se to vzalo. Státní zastupitelství prošlo jako orgán takzvané veřejné žaloby velmi dlouhou historií a takové ty úplně první základy najdeme někde až v říši římské, kdy prokurátor, a to je to původní označení, vybíral pro panovníka daně. Já to teď zase trošku zjednoduším, protože nechci do té historie zabíhat, ale ono to má svůj význam. Kdysi dávno tedy prokurátor měl zcela společný zájem s panovníkem. On měl jednu základní působnost vymezenou a ta byla s panovníkem zcela souladná, vybírat daně. To byl zájem jak panovníka, tak i zájem působnost prokurátora a jiné úkoly mu nebyly svěřeny. Pak, jak šla historie, tak se ve francouzském právu nejspíše, tam je ten původ té moderní veřejné žaloby, začali objevovat prokurátoři, kteří tedy zpočátku tlumočili názor panovníka na soudní spory, protože panovník byl původně i soudcem, i vykonavatelem, i žalobcem. A ten žalobce, jakoby se, ta jeho prodloužená ruka toho žalobce byl prokurátor. Ale byl to stále názor panovníka. Tlumočil názor panovníka, panovník soudil, panovník vykonával. Pak se začaly role rozdělovat. Samozřejmě v moderním pojetí práva přichází základy takzvaného kontradiktorního řízení a to jsme někde ve Francii v 19. století. Do té doby tomu kontradiktornímu řízení, které máme dnes skutečně ve velmi vybroušené podobě v evropských státech a proto také když se mě lidé ptají, proč je trestní řízení tak dlouhé, no je dlouhé mimo jiné i proto, že evropské státy zvolily právní systém, který umožňuje řadě subjektů, které se v tom procesu vyskytují a vystupují, uplatňovat řadu práv. A když umožníte subjektům, což je samozřejmě moderní správné pojetí, uplatňovat práva, tak s každým možným uplatněním práva je spojená nějaká lhůta, nějaká možnost se vyjádřit, námitkovat, připomínkovat, stěžovat si. A to je určitá prodleva v tom řízení, určitá délka řízení. Když rozhodoval panovník, soudil panovník, vykonával panovník, to řízení bylo velmi rychlé.
O těch právech všech subjektů se ale dalo mluvit stěží, ta práva byla velmi minimální. A mluvili jsme tehdy o inkvizičním procesu, v těch historických filmech to také vidíte. Byl to proces písemný, byl velmi rychlý tedy také. A potom se ale samozřejmě ta Francie to přinesla, napoleonská doba, vznik nových kodexů. A začalo se mluvit také samozřejmě o tom, že když stojí někdo před soudem a je v pozici obviněné osoby, dnes v řízení před soudem mluvíme o osobě obžalované, tak má nějaký, musíme mu dát nějakou škálu práv, tehdy těch minimálních, dnes v té širší podobě, tak, aby se mohl řádně hájit. A obhajoba, řádná obhajoba je jedním z atributů spravedlivého procesu a spravedlivý proces je jedním z atributů moderního právního státu. Ústavní zásada. A to všechno je propojené dohromady, ale k tomuto spravedlivému procesu v tom našem pojetí museli státy dojít a ta cesta byla velmi dlouhá. Tady jenom vidíte, na území Rakouska-Uherska, to znamená na tom našem území, hrdelní řády. Ty nejmodernější jsou z doby Josefa I., Marie Terezie, Josefa II. A na ně potom navázali, je to zajímavé čtení, protože některé právní pojmy a některé definice, když se podíváme zpátky do těchto kodexů, tak prostě je tam najdeme. Samozřejmě v té podobě řeči tehdy aktuální. Stále to byly ale inkviziční procesy. Pak přichází trestní řád v roce 53, 73, 96, 50, 56 a vidíte 61. Trestní řád současný má stále tu podobu z roku, respektive to číslo z roku 61. Je novelizovaný desítkami novel, ale stále je to kodex, který spatřil světlo světa v roce 1960 s účinností 61. V roce 1918 na území tehdejší Československé republiky existovalo státní zastupitelství. Tady je potřeba ještě, skutečně já to beru velmi rychle, ale uvědomit si, že na území tehdejšího Československa existovaly dva právní systémy coby trestního práva, protože recepční normou převzala česká část, to znamená to české území, převzalo rakouské úpravy, zatímco Slovensko převzalo úpravu uherskou. A tam už se tehdy právní kodexy trestní lišily. Takže v tehdejším Československu bylo trestní právo postaveno v té části české na právu rakouském, v té části slovenské na právu uherském. Existovalo tady ale státní zastupitelství, nebyla to prokuratura. Prokuratura tu existovala jako jeden vrcholný orgán, ale se zcela vymezenými pravomocemi a působností pouze podávat mimořádné opravné prostředky k nejvyššímu soudu. Ale obecně veřejní žalobci se označovali jako státní zástupci a pracovali v rámci státního zastupitelství. K tomu jsme se vlastně vrátili potom po roce 1993, při vzniku nového zákona o státním zastupitelství, který nenavazoval a mluvíme o takzvané diskontinuitě na tehdejší systém veřejné žaloby, jímž byla prokuratura. Slováci zvolili kontinuální systém, kontinuitu, takže dnes veřejná žaloba na Slovensku se stále označuje prokuraturou a je postavena na jiných principech, než je tomu u státního zastupitelství u nás. My jsme se inspirovali v těch 90. letech především německým modelem. V roce 1918 to tedy bylo státní zastupitelství, aby potom v roce 52-50 zákonem tedy 64-65 o soudech a prokuratuře se změnil systém státního zastupitelství na prokuraturu, skutečně po sovětském vzoru, velmi nezávislý, monokratický, centralizovaný orgán, který a ten zákon, který se poté měnil také v závislosti na uspořádání republiky a změnách až do roku 1992, kdy vznikal zákon nový o státním zastupitelství, o něž se opírá veřejná žaloba nyní. Státní zastupitelství a jeho postavení je především upraveno, nebo vychází primárně, je tedy, jak říkám, především upraveno v ústavě. A to v článku 80 ústavy,
kdy tento článek patří obecně v ústavě do moci výkonné. A to možná zaznamenáváte i v mnoha veřejných debatách, kdy velmi často, pokud se snaží i představitelé veřejné moci negovat některé zásady, o něž by se mělo opírat státní zastupitelství obecně, je to zásada nezávislosti na vnějších vlivech, na politické moci, tak mluví o tom, že přece státní zastupitelství patří do moci výkonné a pak je to tedy moc výkonná, která by měla řídit státní zastupitelství. Tak tomu skutečně není. I přesto, že státní zastupitelství patří do moci výkonné, tak to není uspořádáno tak, že moc výkonná řídí státní zastupitelství. Že by podléhalo moci výkonné státní zastupitelství. A je to pak zcela zřejmé z dalších norem, které upravují to institucionální samotné institucionální postavení státního zastupitelství. To, že patří státní zastupitelství do moci výkonné, je také dáno i tím, že moc výkonná kreuje představitele státního zastupitelství. Vláda je ta, která jmenuje a odvolává nejvyššího státního zástupce jako nejvyššího představitele státního zastupitelství. Teď to vidíme v přímém přenosu, ten proces, kdy ministr spravedlnosti předkládá vládě návrh a o tom návrhu vláda jako kolektivní těleso jedná a jmenuje nejvyššího státního zástupce. Také jej může na návrh ministra spravedlnosti odvolat. Ten proces je i opačný. A já o tom budu mluvit ještě dál, ale myslím, že teď to sem patří. Nejvyšší státní zástupce je skutečně jediná figura, co by vedoucího státního zástupce v celém systému veřejné žaloby, která může být odvolána bez důvodu. Další ostatní vedoucí státní zástupci, ti, kteří stojí v čele těch nižších článků státního zastupitelství, mohou být odvoláni pouze tehdy, pokud závažným způsobem poruší své povinnosti. U nejvyššího státního zástupce je tomu bez udání důvodu. A to je taky jeden z důvodů, kdy mezinárodní organizace připomínkují zákon o státním zastupitelství, potažmo postavení veřejné žaloby v České republice s tím, že tady je to slabé místo, které je takovým tím trojským koněm v možnosti prolámat se do státního zastupitelství a do jeho nezávislosti politickým vlivem právě přes tuto figuru nejvyššího státního zástupce, která je velmi významná z pohledu personálního, podávání mimořádných opravných prostředků, tvorby interní legislativy, závazné interní legislativy a samozřejmě je to hlava systému, takže i ideově je to velmi důležité pro celý ten systém, kdo v čele takové instituce stojí. Přestože zákon o státním zastupitelství pak ale dává těm podřízeným stupňům různé druhy pojistek proti přímým zásahům, ať už zvnějšku, tak i v rámci soustavy státního zastupitelství. Článek 80 potom odkazuje na prováděcí zákon a tím prováděcím zákonem je zákon číslo 283 z roku 1993 sbírky o státním zastupitelství. To je institucionální norma, znamená, to je ta norma, která upravuje samu existenci, organizační uspořádání, působnost, personální vztahy, povinnosti a práva státních zástupců. Státní zastupitelství, to je vůbec ten, bych řekla, pro pochopení celého systému nejdůležitější paragraf. Správně tady jednička, v některých zákonech se to tak úplně nepovede, že se na začátku dočtete, o čem ten zákon dále je. Tady bych řekla, že se to celku povedlo. S tím, že zákonná dikce zní tak, že se zřizuje státní zastupitelství a teď to je důležité jako soustava úřadů, nikoli jeden úřad, ale soustava úřadů, určených k zastupování státu, ano, veřejná žaloba zastupuje stát, při ochraně veřejného zájmu. Ten pojem veřejný zájem je také zcela klíčový, a to ve věcech, které svěřují pro takovéto zastupování státnímu zastupitelství zákony. To znamená, ať už zákon o státním zastupitelství, nebo celá řada dalších zákonů. Dnes státní zastupitelství má více jak 100 působností mimo trestní řízení. Tyhle působnosti nejsou tolik známé,
ale je jich dnes více jak 100 a dotýkají se jak řízení správních, obchodních, nejznámější je asi insolvenční řízení. Jsou to věci rejstříkové, věci péče o dítě, jsou to různé občanské spory, takže je to celá škála řízení netrestních, které sice nejsou tolik známé, ale konkrétní právní normy, to znamená ty další zákony, na něž odkazuje zákon, svěřují takovou působnost státnímu zastupitelství. Tuto netrestní působnost mají veřejné žaloby po celé Evropě. Jenom otázka rozsahu, kdy stát svěří kterou působnost státnímu zastupitelství. Na zásadách, nebo státní zastupitelství jako instituce je postavena na zásadách, které by se daly charakterizovat, jako, tak jak je vidíte, ochrana veřejného zájmu, to je ten důležitý pojem, který je vytčen úplně na začátku. Pak je to orgán, který je nadán nezávislostí. Ta nezávislost, to není výsada takové instituce, ale je to nezbytná podmínka pro to, aby mohla řádně fungovat a naplňovat působnost. Je to nedílnost, také nestrannost, protože státní zástupci musí rozhodovat nestranně, objektivně, a účinnost. To znamená, že výkon působnosti musí být účinný. Tohle jsou ty základní zásady, o něž se činnost státního zastupitelství opírá. Tady k té nezávislosti jsem si dovolila citaci z komentáře o státním zastupitelství, protože tento, já bych řekla, že tenhle ten článek vystihuje i tu pozici státního zastupitelství. Právě nedostatek nezávislosti je neslučitelný s postavením státního zastupitelství. Státní zastupitelství, a to je to, oč jsem mluvila, je orgánem justičního typu, kdy není správním orgánem, ale není ani soudem. Ten pojem veřejný zájem. Je to neurčitý právní pojem, který není konstantní, on se mění v čase, mění se v závislosti na společenských poměrech a podmínkách. Je velmi obtížné stanovit nějakou jeho legální definici, o níž byste se mohli opřít, protože samozřejmě s vývojem společnosti a s postupem času a právě těmi konkrétními podmínkami se ten veřejný zájem může měnit, může se posunovat. A jestliže tedy okolnosti, to je tento právní vyjádření, v určité skutkové situaci reprezentují veřejný zájem, tak v jiné skutkové situaci tomu tak nemusí být. Pro právníky velmi složitá kategorie, pro laiky možná téměř nepochopitelná. Ale tím, kdo určuje, co je a co není ve veřejném zájmu, je právě státní zástupce. On si nemůže přečíst nikde v žádné knize, co je ten den ráno jako předpověď počasí ve veřejném zájmu a co není. Je to na jeho úvaze a posouzení všech skutečností, v které té skutkové situaci je a existuje veřejný zájem na ochraně práv subjektů vymáhání povinností. A projevuje se to právě i velmi intenzivně v té netrestní oblasti, kdy právě například do insolvenčních řízení nebo do jiných civilních sporů vstupují státní zástupci právě poté, kdy nejdříve musí vyhodnotit veřejný zájem na takovém vstupu do civilních řízení. Protože tady vlastně orgán veřejné moci vstupuje do soukromoprávních sporů mimo jiné, aby tam hájil veřejný zájem. Veřejný zájem v demokratické společnosti představují především základní lidská práva a svobody, nastavené zásady fungování právního státu a ústavní rámec fungování státu. Je to také důležité z toho pohledu, já teď trošku přeskočím, ale abyste si udělali představu, toto je slib státního zástupce, který skládá do rukou ministra spravedlnosti ve chvíli, kdy je jmenován. A z toho slibu je opět, a odkazuje to na ten paragraf 1 zákona o státním zastupitelství zřejmé, že státní zástupce slibuje, že bude chránit veřejný zájem. A
při té ochraně veřejného zájmu bude postupovat vždy v souladu s ústavou, to je ten ústavní rámec, zákony České republiky, mezinárodními úmluvami, bude respektovat lidská práva, základní svobody, lidskou důstojnost, zachovávat mlčenlivost o skutečnostech, které se dozví při výkonu funkce, a to i po skončení jeho funkce státního zástupce. A to, ta poslední věta je také velmi významná, že při výkonu funkce, a to i v soukromém životě, bude chránit důstojnost svého povolání. A pokud tuto povinnost poruší, tak se může vystavit nejen etickému prohřešku, který nemusí být vždy sankcionován, ale také takzvaně kárnému provinění, které už je sankcionováno. Takže tolik k tomu veřejnému zájmu, který je zcela stěžejní pro pochopení vůbec. Tak. A už neuvidíte nic. Tak už nic. Tak. Veřejný zájem. To nejdůležitější. Ne, nebylo. Tak ano, děkuju. Tak zvládli bychom to i bez prezentace, ale je to pro vás naší. Tak teď nevím, na kterou stranu. Tak to nejde. Tak jinak státní zastupitelství, víte, ale... Státní zastupitelství, jak jsem řekla, je hierarchicky členěno. To je totiž velmi podstatné a je to i odlišnost, ta významná odlišnost od soudů jakožto představitelů soudní moci. Soudy jsou jednou z mocí, z těch tří základních mocí uvnitř státu, a soudce, který rozhoduje v konkrétní věci, je nestranný, nezávislý, nepodléhá v rámci žádné hierarchie, vyjma procesních postupů, které jsou uplatňovány v té konkrétní věci, tak nepodléhá v rámci hierarchie pokynům. Uvnitř státního zastupitelství... Nedrží dlouho. Tak to zkusím. Tak nevím, myslím, že zpátky to asi nejde, že ne? Jde? Jo? Tak to zkusím, dobře, děkuju. Tak a to, co je důležité, to je ta hierarchie, kterou je třeba pochopit a která také odlišuje státní zastupitelství od soudů. A proto také i výběr vedoucích státních zástupců, to znamená, to jsou ti, kteří stojí v čele těch jednotlivých úřadů, pokud vnímáme ten úřad, jak jsem řekla na počátku, jako soustavu úřadů, a ti jsou velmi důležití. A já si dovoluji tvrdit, že jejich výběr je podstatně důležitější než výběr funkcionářů soudu. Protože šéf soudu je především správce rozpočtových, to znamená veřejných prostředků. On nemůže ukládat konkrétním soudcům pokyny, jak budou v té které věci rozhodovat. Každý soudce, který působí na okresním, krajském, vrchním, nejvyšším soudě, je osobou nestranou, nezávislou, i co do hierarchie v rámci toho soudu, jakožto předseda soudu, místopředseda soudu, soudce. Není ani předseda, ani místopředseda mu nemohou nařídit, ani ho nějak ovlivnit, jak v konkrétní věci rozhodne. Tak tomu není u státního zastupitelství. Ten, kdo stojí v čele úřadu, může dát kterémukoli státnímu zástupci, který na tom úřadu působí, pokyn, jak v konkrétní věci rozhodnout, jak v konkrétní věci postupovat. Tam se uplatňuje monokracie, jak v čele úřadu, tak vlastně v čele soustavy, protože i mezi stupni platí vztahy podřízenosti a nadřízenosti. S jedinou takovou pojistkou, nebo se dvěma bych řekla základními pojistkami, a tou jednou je,
že vždy může dát pokyn pouze bezprostředně nadřízený, bezprostředně podřízenému stupni. To znamená nejvyšší vrchnímu, vrchní krajskému, krajský okresnímu. Nemůže dosáhnout nejvyšší na okres ani na kraj. To je jedna pojistka. A ta druhá je, že v případě, že pokyn by vyhodnotilo to podřízené státní zastupitelství jako nezákonný, tak jej může pro nezákonnost odmítnout. Ve chvíli, kdy jej odmítne splnit, přichází na řadu takzvaná atrakce, což znamená v lidském jazyce, že ten, kdo dal pokyn, si tu věc vyřídí sám na vlastní odpovědnost. To znamená, ta věc se posunuje o stupeň nahoru a ten stupeň ji vyřizuje. To je ta druhá pojistka. A stejnou pojistku mají i státní zástupci uvnitř úřadu. Pokud jim ten šéf úřadu dá pokyn, jak postupovat, jak rozhodnout ve věci, a ten konkrétní státní zástupce vyhodnotí takový pokyn jako nezákonný, tak pak jej může tomu šéfovi odmítnout. Přichází na řadu stejný postup. Pokud šéf na pokynu trvá, musí věc vyřídit sám na vlastní odpovědnost. A to už je jistým projevem i nezávislosti na tom šéfovi či nadřízeném stupni, ale samozřejmě to odmítnutí pokynu nesmí být svévolí, musí být řádně odůvodněné a v tom odůvodnění a přesvědčivé tedy, musí ten státní zástupce nebo to státní zastupitelství, pokud se jedná o hierarchický pokyn mezi úřady, odůvodnit, proč je pokyn nezákonný. A to je také velmi důležité. Jsou ty různé pojistky, ale jinak platí hierarchie vertikální i horizontální podřízenost a nadřízenost. A to je zcela rozdílný stav od soudů. Proto také vedoucí státní zástupce je tím, kdo odpovídá za výstupy z úřadu. V minulosti za existenci prokuratury existovaly i vnitřní organizační řády takové, že podepisoval, to znamená s podpisovou doložkou, všechna rozhodnutí šla ven pouze s podpisem toho šéfa úřadu a ostatní státní zástupci, tehdy označení jako prokurátoři, to znamená veřejní žalobci, rozhodnutí připravovali, ale pak jej aproboval a podepisoval pouze ten vedoucí státní zástupce, což byl okresní krajský prokurátor či generální prokurátor. Státní zastupitelství je tedy především orgánem, který zastupuje stát v trestním řízení. To je ta nejznámější působnost a to je také, bych řekla, z praktické, když se podívám na ten praktický výkon, 90% působnosti státního zastupitelství. To je ta působnost, která je laikům známa. Státní zástupce je tím, kdo je takzvaně pánem přípravného řízení a tomu tak skutečně je. Tady jsem si dovolila vám předestřít jenom výkon dozoru, to je paragraf 174, z něho, kde je vlastně upraveno trestního řádu, kde jsou upraveny ty základní oprávnění a také povinnosti státních zástupců v přípravném řízení trestním. A jenom pro vaši orientaci, trestní řízení se skládá z několika fází. Zahajuje ho policejní orgán, o tom, že došlo k zahájení trestního řízení, předává policejní orgán informaci státnímu zástupci a v té chvíli, kdy státní zástupce dostává informaci, stává se tím, kdož vykonává dozor nad policejním orgánem. Tím dozorem se nemyslí nic jiného, než systematická kontrolní činnost, v níž je spojeno. V ní jsou spojeny jak pokyny pro policejní orgány, jak postupovat do budoucna, jaká rozhodnutí vydávat, jaké úkony ve věci provádět, v jakých lhůtách, zda naopak některé úkony jsou nadbytečné, prověrky věcí. To znamená, je to systematická kontrolní činnost nad policejním orgánem, v rámci níž ukládá státní zástupce celou škálu pokynů, které nemůže policejní orgán odmítnout. Jediný pokyn, který by neprovedl policejní orgán, je, pokud by byl mimo jeho pravomoc, to znamená zcela nezákonný. Ta systematická činnost je samozřejmě, v rámci ní se uplatňují povinnosti, ale také práva státního zástupce. Je takzvaně pánem přípravného řízení,
To znamená, rozhoduje i o opravných prostředcích, rozhoduje proti rozhodování policejních orgánů, rozhoduje o právech a povinnostech subjektů trestního řízení, které vystupují v tom takzvaně přípravném řízení. To přípravné řízení končí v okamžiku, kdy se meritorně ve věci rozhoduje. Buď se trestní stíhání zastaví, to může učinit jen státní zástupce, nebo postoupí věc k projednání přestupkovému orgánu, to může také učinit jen státní zástupce, nebo se věc odloží, ať už z důvodu toho, že se nepodařilo zjistit pachatele, nebo se zjistilo, že to jednání nevykazovalo znaky trestného činu, bo je promlčeno, jsou tam některé překážky trestního stíhání, nebo dojde k tomu, že státní zástupce rozhodne jiným způsobem, takzvanými odklony v řízení. To znamená, že věc nepředloží k rozhodnutí soudu, ale ukončí v tom přípravném řízení sám, různými variantami, od narovnání s obviněným po podmíněné zastavení trestního stíhání, odložení trestního stíhání, těch variant je celá řada. To jsou takzvané odklony právě proto, že je to alternativní řešení té věci mimo soud. Těch odklonů dneska se pohybujeme v některých okresech až 40%, takže vidíte, že to rozhodování státních zástupců je skutečně takové, že i ty prvky nestrannosti a nezávislosti tady musí být zachovány, protože o velikém počtu obviněných osob už dnes nerozhodují soudy, ale v konečném stádiu meritorně státní zástupci. Je to podle toho také samozřejmě, týká se to té nejbagatelnější trestné činnosti, která se neřeší před soudem. A ty podmínky těch odklonů jsou obdobné, je to narovnání se, vypořádání se s poškozeným, doznání se k trestnému činu, potom státní zástupce, pokud zvolí tuhletu alternativní variantu, tak musí stanovit nějakou zkušební dobu, podmínky, kterým ten obviněný musí vyhovět v průběhu té zkušební doby, aby se mohl osvědčit. Pokud se neosvědčí, věc se posunuje před soud, kde se rozhoduje standardním způsobem. No a potom jsou to je ten standardní způsob vyřízení věci, a to je podání obžaloby nebo návrhu na potrestání. To jsou dvě varianty. Návrh na potrestání, to je pro vás zjednodušeně zkrácená forma obžaloby, neobsahuje odůvodnění, má pouze vyjádření činu, právní kvalifikaci a seznam důkazů a nemá odůvodnění. Obžaloba je rozhodnutím, které má vyjádření skutku, právní věty, právní kvalifikace, seznam důkazů, které státní zástupce navrhuje provést a které podporují jeho tvrzení a odůvodnění. A je to jen státní zástupce v českém trestním řádu, respektive v českém trestním řízení, který má monopol na podání obžaloby, či tedy návrhu na potrestání. Není to ve všech státech tomu tak stejně, v některých státech pro konkrétní druhy trestných činů, takovou většinou omezenou skupinu, existují takzvané subsidiární nebo soukromé žaloby, kdy i poškozený může iniciovat zahájení trestního řízení před soudem, to v České republice není možné. Bez státního zástupce není soud v trestním řízení. Pokud státní zástupce neobžaluje konkrétní osobu nebo na ní nepodá návrh na potrestání, nemůže trestní soud rozhodovat ve věci. To znamená, že v okamžiku, kdy se skončí to přípravné řízení, postupuje se do řízení před soudem. No a tam už probíhá to, co vidíte i v mnoha filmech, řízení, kdy soud rozhoduje v rámci kontradiktorního řízení, a to je to důležité. Tím se vlastně také hlavně to inkviziční řízení odlišuje od toho kontradiktorního, kdy obě strany jsou si rovny. Na jedné straně je státní zástupce, už není pánem řízení, už je stranou, s rovnými právy, jako má obviněný, v té chvíli už obžalovaný v řízení před soudem, protože na něj byla podána obžaloba, to je to pojmosloví. A tam mají stejná práva a soud rozhoduje. Státní zástupce navrhuje provádění důkazů, které podporují jeho tvrzení v obžalobě. Obviněný navrhuje důkazy, jimi se snaží vyvinit stvrzení, které jsou předkládány soudu právě obžalobou nebo návrhem na potrestání. Nakonec soud rozhoduje, zase tam platí celá škála zásad od veřejnosti, právě proto jsou jednání veřejná, po ústnost, ale také samozřejmě po celé řízení zásada prezumpce neviny, která je akcentována, ale také zásada in dubio pro reo, že v pochybnostech soud zprošťuje obžalovaného viny.
Takže to jsou ty nejsložitější situace, které se také veřejnosti velmi jaksi složitě vysvětlují, protože často je to rozhodnutí jakoby pro veřejnost nesrozumitelné, ale pokud má soud pochybnosti o tom, zda se obžalovaný dopustil toho konkrétního skutku, tak pak má povinnost jej zprostit obžaloby. Pro státního zástupce platí zásada obrácená. Státní zástupce, pokud má pochybnost, musí věc předložit soudu. Může zastavit řízení pouze, pokud pochybnost nemá. Tam je to obráceně. Takže se stane samozřejmě, že je nějaké procento trestních věcí, které se projednávají před soudem a už před ten soud jde státní zástupce s jistou pochybností, že se mu nemusí podařit před tím soudem takzvaně uzavřít řetězec důkazů, protože soud může rozhodnout o vině tehdy, pokud důkazy tvoří takzvaný uzavřený řetězec, z něhož je zřejmé, že se obžalovaný dopustil skutku, který je mu kladen za vinu, toho činu, který je mu kladen za vinu. A pokud se to nepodaří, ty důkazy uzavřít, někde nějaké prázdné místo, tak se může stát, a to procento tady určité je, že soud tedy rozhodne, že v pochybnostech rozhoduje ve prospěch obžalovaného a tedy ho viny zprošťuje. To znamená, že tedy státní zástupce i v průběhu toho trestního řízení jak si mění tu svoji pozici z toho pána přípravného řízení, kdy rozhoduje a nese odpovědnost za celý proces, do stádia, kdy je stranou, rovnou s obviněným, a ta kontradiktornost, abych se k ní vrátila, znamená, že obě strany mohou navrhovat důkazy, vznášet tvrzení a ta druhá strana má vždy možnost je námitkovat a připomínkovat. To je kontradiktornost vzájemného vyjádření, vzájemné námitky obou dvou stran ke každému tvrzení vznesenému druhou stranou. Možná jenom proto, když vidíte zpátky do trestního řízení, jedním z nejznámějších řízení je řízení o vazbě v průběhu přípravného řízení, když se obviněný rozhodnutím soudu bere do vazby. Tak toto je jedno z řízení, výjimka v přípravném řízení, kdy státní zástupce není v tom řízení pánem, v tom řízení před soudem, kdy to řízení o vazbě je také kontradiktorní. Kdy státní zástupce tvrdí před soudem, že jsou dány důvody pro to, aby byl obviněný vzat do vazby, musí konkrétní důvody vznést a ten obviněný má právo připomínkovat a námitkovat, to znamená tvrdit, že tomu tak není, a rozhoduje soud. A tam je ten proces obdobný jako právě v tom hlavním líčení. Tvrzení, možná námitka. Protitvrzení, možná námitka. A pak soud rozhodne, jestli tedy důvody vazby jsou nebo nejsou. Takže to je ta působnost, která je více jak 90%. A je nejznámější. Soustava státního zastupitelství, to je vám samozřejmě jistě známo, je čtyřstupňová, k tomu já osobně mám velké výhrady, je to mně známo, pro Českou republiku stačí 3 stupně, ale je tomu tak, je to vlastně pozůstatek federace, protože když měli jsme okresy, kraje a samozřejmě pak nebyla vrchní, ale byly tady nejvyšší pro Českou a Slovenskou republiku, zvláště nad tím vším bylo generální pro obě. V okamžiku, kdy se republika rozdělila a vznikly dva samostatné státy, Slováci šli na 3 stupně, takže mají okresní, krajskou prokuraturu, generální prokuraturu, což dává smysl. My jsme zůstali tak nějak jako na mezistupni, na okresně, kraji, vrchním a nejvyšším. Pak jsme rozdělili různě působnost mezi ty 4 stupně, někdy i nepřehledně pro laickou veřejnost, protože jak okresní, krajské, tak vrchní je stupněm, kde pro určité trestní věci, určitou kriminalitu jsou prvním stupněm, to znamená podávají obžalobu. Kraje u těch, teda okresy u těch trestných činů menší typové závažnosti, kraje u vybrané skupiny trestných činů vyšší typové závažnosti a vrchní státní zastupitelství pro vybrané trestné činy té nejvyšší typové závažnosti, hospodářské, majetkové, korupční a teroristické povahy. A vlastně ale všechny 3 stupně jsou prvoinstanční a kraje a vrchní jsou také druhoinstanční, protože kraje působí v
v druhé instanci nad okresy, vrchní v druhé instanci nad krajemi a najednou nejvyšší v druhé instanci nad vrchními. Takže jsme to tak jako rozprostřeli. Stejně tak je uspořádána soustava soudů na okresní, krajské, vrchní a nejvyšší. Vrchní státní zastupitelství jsou dvě, v Olomouci a v Praze. Pražské má pod sebou 6 krajů, olomoucké 2 kraje, moravské. Už i to je jaksi nepoměr v počtu obyvatel, velikosti území a počtu krajů. Z hlediska dohledu ten rozdíl je skutečně v těch úřadech markantní i co do počtu státních zástupců. Ale tak odpovídá tomu rozložení. Jinak sídla státních zastupitelství, to je podstatné, se shodují se sídly soudů. To znamená, sídlo okresního soudu je totožné se sídlem okresního státního zastupitelství, kraje, vrchní, nejvyšší, to platí stejně. Vždycky je to tak, že okres může působit v rámci svého soudního okresu, krajské státní zastupitelství v rámci okresů, které spadají do jeho působnosti, vrchní státní zastupitelství v rámci krajů, které spadají do jeho působnosti, nejvyšší státní zastupitelství celorepublikovou působnost. Postavení státního zástupce je důležité vůbec, kdo může být jmenován státním zástupcem. Minimální věk je 25 let, musí mít osoba, která se chce ucházet o post státního zástupce, musí mít vystudováno právnické, musí být právnického vzdělání, kdy tím právnickým vzděláním podle zákona se mají pouze 4 právnické fakulty na území České republiky. Jiné právní vzdělání nějakého vyššího typu není pro přístup do justice uznáváno jako úplné právnické vzdělání. Musí složit závěrečnou zkoušku, což je státní zkouška, která se skládá při Ministerstvu spravedlnosti po 3leté čekatelské praxi. Ať už u státního zastupitelství nebo v jiných právnických profesích, ale minimálně 2 roky u státního zastupitelství. Musí být také právně způsobilý, musí být občanem České republiky osoba, bezúhonná a musí tedy složit slib do rukou ministra spravedlnosti a souhlasit se svým přidělením ke konkrétnímu úřadu. No a samozřejmě také jeho morální vlastnosti toho člověka by měly být předpokladem, protože může vykonávat funkci státního zástupce. Úplně klíčový výběr, jak k soudu, tak nebo tím klíčovým je výběr jak k soudu, tak i státnímu zastupitelství, protože oba dva ty orgány justičního typu justice mají své pojistky pro své fungování, jak jsem řekla, aby mohly být nezávislé, tak musí poskytovat jak státním zástupcům, tak u soudců ještě více jistou pojistku vnější i vnitřní nezávislosti, která potom předpokládá nestrannost. To je ten hlavní princip, je nestranné rozhodování. A proto, abyste mohli nestranně rozhodovat, tak ty instituce jsou nadány jistou mírou nezávislosti podle toho, zda se jedná o soud vyšší, o státní zastupitelství nižší. Ale to jsou ty nezbytné podmínky pro nestranné rozhodování. A v případě, že vyberete špatně na počátku a najmenujete státního zástupce či soudce, tak ty pojistky právě proto, aby nemohl být perzekuován a v podstatě nemohlo s ním být nakládáno, překládán z místa na místo, to znamená nebyl pod tlakem z důvodu svého rozhodování, tak je velmi obtížné vlastně ho zprostit funkce. Může to učinit jenom kárný senát v kárném řízení. Jinak je jmenován jak soudce, tak státní zástupce v podstatě na dobu takzvaně neurčitou, ale určitou, protože funkce zaniká 70. rokem věku. Pokud se státní zástupce nebo soudce nevzdá funkce z jiných důvodů sám. A proto, aby do justice obecně se byly vybírány, nebo ta snaha tady proto vybrat ty nejkvalitnější persony, které mají předpoklady pro to, aby byly soudcem či státním zástupcem a vykonávali řádně tyto své profese, tak je několika kolové výběrové řízení, které v rámci něhož se ověřují jak odborné vlastnosti, rétorické schopnosti, tak také ale právě ta nějaká mravní integrita, osobní integrita v rámci psychologicko-diagnostického vyšetření. Kdy ten uchazeč vlastně buď vůbec neprochází, to znamená rezumé toho vyšetření je, že neprošel,
nebo projde, to je samozřejmě to nejideálnější, a pak je prošel s výhradou. Prošel s výhradou mu nedává zase záruku, že bude moci do budoucna být jmenován státním zástupcem nebo soudcem, ale dává mu jistou možnost opakovat to vyšetření znovu. A pokud se po určité době vlastně ta některé ty výhrady jsou třeba věkem překonatelné, zkušenostmi nabitými překonatelné, tak pokud nakonec dojde psycholog k rezimé prošel, tak se může stát státním zástupcem či soudcem ten konkrétní uchazeč, ale v současné době ministři nejmenují ani ty, kteří prošli s výhradou, pouze bez výhrady. Takže tolik asi k těm předpokladům vůbec pro výběrové řízení na místa čekatelů. A poté, kdy ti uchazeči projdou výběrovými řízeními na čekatele, projdou čekatelskou praxí, složí závěrečné státní zkoušky, tak opět jdou do výběrového řízení na místa konkrétních státních zástupců u konkrétních úřadů a pokud projdou těmito výběrovými řízení, tak se teprve stávají státními zástupci či soudci u konkrétních úřadů. Funkce vzniká jmenováním a tady to je to důležité, tady nastupuje moc výkonná. Každého státního zástupce jmenuje ministr spravedlnosti na návrh nejvyššího státního zástupce. Bez návrhu není jmenování, bez ministra také není o návrhu rozhodnuto. Takže tady je ta součinnost ministra spravedlnosti a nejvyššího státního zástupce. To je právě jedna z velmi důležitých pravomocí nejvyššího státního zástupce. No a tou podmínkou je také samozřejmě bezvýhradné složení slibu do rukou ministra spravedlnosti a přidělení ke konkrétnímu úřadu. Z toho úřadu může být zase státní zástupce přeložen pouze se svým souhlasem, jinak to není možné. Vedoucí státní zástupci, tady vidíte nejvyšší státní zástupce, dva vrchní státní zástupci, 8 krajských státních zástupců. Tady jsou takové zvláštnosti. Hlavní město Praha nemá krajského státního zástupce v Praze, ale má městského státního zástupce, zatímco krajským státním zástupcem v Praze je středočeský krajský státní zástupce. Jo, takže máme vlastně České Budějovice, Plzeň, Hradec Králové, Ústí nad Labem, město Prahu, takže městský státní zástupce, a kraj Praha, což jsou středočeši. A pak je Ostrava a Brno. Některá krajská státní zastupitelství ještě mají své pobočky, ať stejně tak na Moravě jako v Čechách, a kopírují je povětšinou krajské soudy, i když, a to je potřeba říci, že justiční uspořádání nekopíruje správní uspořádání. Justiční uspořádání je to původní správní uspořádání, to znamená 8 krajů, což přineslo jisté problémy do spolupráce s policejními složkami, protože krajská policejní ředitelství kopírují správní kraje. Takže se potom stalo to, nebo vznikla taková situace, že třeba některé krajské státní zastupitelství spolupracuje se dvěma, třemi i čtyřmi máme krajskými ředitelstvími policie, protože prostě jeho území je územím správním 4 krajů správních. Je to, prostě to dělení je specifické, ale platí tady to, co jsem řekla, soudy a státní zastupitelství, stejné územní rozložení, policie už to správní. Pak je určitá výjimka ještě v Brně, protože tam je městské státní zastupitelství na úrovni okresu. A pak je krajské v Brně. Takže městské v Praze je kraj a městské v Brně je okres. Protože v Praze jsou obvodní místo okresních. Stejně tak jako soudy, tak i státní zastupitelství. Jo, to je taková ta odchylka. Jižní Čechy mají pobočku v Táboře, která je dána bývalým uspořádáním vojenské prokuratury, kdy v Táboře byla silná posádka, takže tam zůstala pobočka. Ústí je daleko od Liberce, takže má Liberec pobočku, protože to je územně velmi, jako velké území, které má pobočku. Ostrava má pobočku v Olomouci, Brno má pobočku ve Zlíně. Zatím nemá Hradec Králové pobočku v Pardubicích, i když soud už ano, takže najednou se to jako pro laickou veřejnost se to štěpí různě. Není to samozřejmě úplně dobře, ale protože se mluví i o soudním jiném uspořádání
hlavně co do územního rozložení, protože skutečně justice už dlouhou dobu, v podstatě těch 30 let, nezareagovala na jiné uspořádání, na přeskupování obyvatelstva, na změnu podílu obyvatel v jednotlivých regionech. A ukazuje se samozřejmě, což jako je logické, že ty menší celky, my máme i státní zastupitelství o 4 státních zástupcích. Když vidíte, že základních specializací je kolem 10, no, tak už je jasné, že mezi 4 státními zástupci nemůžete dodržet pro každého jednu specializaci. Pak máme ale zase krajské státní zastupitelství v Ostravě, kde je víc jak 40. Takže to vidíte, ten rozdíl velikosti těch úřadů. Takže tam je, a to jsou okresy, jo. Tady je víc jak 40 na okrese, tam jsou 4 na okrese. A je to někdy složitější, takže se uvažuje, to samé platí ale pro soudy, takže se uvažuje o tom, že by se mělo přistoupit k novému členění, uspořádání, územnímu uspořádání, které by více reagovalo na současný stav. Ale to vyžaduje velké množství finančních prostředků, takže si myslím, že to je úvaha logická, aktuální, nutná, ale její provedení bude vyžadovat delší dobu. Tady vidíte jenom ještě jmenovací proces, který je důležitý. Nejvyššího státního zástupce jmenuje vláda, o tom jsem mluvila, na návrh ministra spravedlnosti. Všechny ostatní vedoucí státní zástupce jmenuje ministr spravedlnosti na návrh vždy bezprostředně nadřízeného vedoucího státního zástupce, šéfa, s výjimkou nejvyššího, ten bere vše. Jo, ten může navrhnout kohokoliv. Proto znovu velmi významná personální pravomoc nejvyššího státního zástupce. A stejně tak může dát návrh na odvolání. Vždycky bezprostředně nadřízený na bezprostředně podřízeného a nejvyšší státní zástupce zase na kohokoliv z funkcionářů. Je důležité ještě k tomu pojmosloví, což si pletou i advokáti. Krajský státní zástupce, vrchní státní zástupce, okresní státní zástupce, pak ten nejvyšší, je vždycky v úřadě jenom jeden. Ti ostatní jsou státní zástupci konkrétního úřadu. Ale když mluvíte o krajském státním zástupci v Brně, tak je to jeden. Ten jeden. Ti ostatní jsou státní zástupci krajského státního zastupitelství v Brně. Vrchní státní zástupce v Olomouci 1, vrchní státní zástupkyně v Praze 1, všichni ostatní jsou státní zástupci vrchního státního zastupitelství v Olomouci nebo v Praze. A tím to vlastně to označení odlišuje i pro laickou veřejnost toho šéfa od ostatních státních zástupců. Tak, tady to je opět dikce zákona. Ministr spravedlnosti může odvolat vedoucího státního zástupce, toho šéfa úřadu, jen pokud poruší závažným způsobem povinnosti. V minulosti jste možná viděli, všechno se vyvíjí. I justice, aby mohla být ve státě a mluvit skutečně o tom, že je emancipovaná, silná. Stejně tak jako každá jiná veřejnoprávní instituce, ale on to patří, platí u soukromých korporací, musí mít nějakou historii za sebou. A ta historie se tvoří. Tvoří se precedenty, tvoří se rozhodnutí a ty další generace už se opírají o to, co tu bylo předtím. A možná jste zaznamenali v minulosti, on už taky těch 12 let to bude skoro, kdy za bývalého vedení státního zastupitelství došlo k odvolání několika vedoucích státních zástupců napříč. Dotýkalo se to jak okresních, tak krajských, tak pak i vrchního státního zastupitelství nezákonnými rozhodnutí ministra spravedlnosti, protože právě nebyl schopen doložit, že vedoucí státní zástupce závažným způsobem porušil povinnost. A vlastně vytvořil takový odvolávací dekret, jako odvolávám, protože porušil povinnost, tečka. A tehdy nejvyšší správní soud v reakci na soudy správní nižší řekl, takhle to nejde. Právě proto, že státní zastupitelství je orgánem veřejné moci nezávislým do jisté míry, na moci výkonné, tak ministr spravedlnosti nemůže odvolat toho šéfa, přestože ho na návrh nejvyššího najmenuje, nebo na návrh toho bezprostředně nadřízeného najmenuje, tak ho nemůže svévolně odvolat. A to je ta pojistka nezávislosti, toho vnější pojistka pro instituci, pro úřad, musí mu doložit, že závažným způsobem porušil povinnost.
Protože pokud by tomu tak nebylo, tak pokud by ten šéf dal pokyn k nějakému rozhodnutí, které nekonvenuje ministru spravedlnosti či vládní politice, tak by ho druhý den odvolal a to rozhodnutí by se změnilo. Protože by přišel jiný vedoucí státní zástupce, který by dal jasný pokyn. Zastav, žaluj, podle toho, jaká by byla obecná politická představa. Jo? Já to teď říkám úplně tak, jak to, proč je to uděláno. A u nás ministr spravedlnosti ze zákona nemůže dát státnímu zastupitelství pokyn. Nemůže žádnému státnímu zástupci ani státnímu zastupitelství uložit pokynem, jak má rozhodovat. V Německu je tomu naopak. Jo? Jenomže teď mluvím o té právní kultuře. Německo nemá ani zákon o státním zastupitelství. V zákoně o soudech a soudcích v Německu je napsáno a taky je nějaké státní zastupitelství. Všechno funguje, protože to má tradici a historii. Nepřerušenou, kontinuální. Ministr může dávat pokyn. Když se zeptám německých kolegů, a kolikrát vám ten pokyn dal? No nikdy. To přece nemůže. Ale v zákoně je napsáno, že může. No v zákoně je napsáno, že může. Ale nemůže. Protože to by byl konec všeho. A tomu se říká právní kultura. Jo, právní a politická kultura. Ale ta nevznikla včera. Ta vzniká nějakým vývojem, nějakým prostě společenským a politickým vývojem, ale v okamžiku, kdy je potřeba bojovat za principy a za tu právní kulturu, no tak jsou tady soudy. I proto, kdy se brání ta instituce veřejná, kdy nepřijme ten atak a brání tu institucionální pojistku a nebrání nikdo jiný než představitelé té instituce, protože ta instituce je tvořena těmi osobnostmi a osobami. Takže ti se musí bránit, aby ubránili instituci. Jo? Protože taková ta představa, jsou tu instituce a oni se sami ubrání, no bez těch lidí se neubrání. A tak to bylo i před těmi 10-12 lety, kdy se ti odvolení vedoucí státní zástupci obrátili na správní soudy a správní soudy vydali velmi důležité rozhodnutí, kde právě definovali pojistky nezávislosti státního zastupitelství, princip odvolávání, jmenování, ale i princip fungování vedoucích státních zástupců. A to jsou ta důležitá rozhodnutí, která poté nastavují další postupy a tu další cestu veřejné instituce. A to je důležité. Já ještě možná k tomu Německu vám zpátky takový velmi důležitý příklad zmíním. Ono už je to taky pár let nazpátek, kdy právě německá jako politická garnitura ten pokyn dala. A dala ho generálnímu prokurátorovi německému a on odstoupil. On ho nesplnil a řekl, že on ten pokyn nesplní a odstoupil. To je taky projev právní kultury. A byl to pokyn k nestíhání. A jestli si pamatujete, byla to velmi zajímavá věc v Německu, já nevím, jestli teď budu úplně přesně interpretovat, ale došlo ke zveřejnění utajovaných informací na nějakém buď blogu nebo webovém portálu. A byla to informace, která, mám pocit, byla nějakou informací z tajných služeb a dostala se ven a byla zveřejněna na tom portálu. A podle německého zákona je to trestný čin, a generální prokurátor, potažmo státní zástupci podle zákona začali stíhat ty novináře a vyvolalo to obrovské nepokoje po Německu a demonstrace kvůli svobodě slova a tak dál. A tam se tehdy vlastně politika zalekla toho a dala pokyn, nestíhejte je. A ten generální prokurátor řekl, to není podle zákona, to já neudělám. A odešel. Přišel jiný, udělalo se to nějak. Co je důležité? Měl přijít na řadu ústavní soud, protože takto se tvoří právě kultura, právní kultura v zemi. Kdysi dávno, někdy v 60. letech, se stalo obdobné v Německu. Novináři tehdy to nebyly webové portály, ale zveřejnili v tištěných médiích informaci. Mám pocit, tehdy to opět to byla tajná informace, která se dotýkala vlastně utajovaných informací o tom, kolik Němců by zemřelo, kdyby Sovětský svaz tehdy zaútočil atomovou zbraní na Německo. A ten počet byl velký. A vlastně vláda nechtěla, aby se to občané Německa dozvěděli, protože prostě to je jisté znepokojení, tvrdila se čísla daleko menší, než by byla, kdyby k tomu atomovému útoku došlo.
A vyvolalo to obrovskou debatu. Tam ty novináři byli odstíháni tehdy dokonce vazebně za to vyzrazení té informace, zveřejnění, a dostala se ta věc až k německému ústavnímu soudu. A ten německý ústavní soud zprostil, vlastně to zrušil, ta rozhodnutí podřízených soudů, ale bylo to velmi významné proto, že pro další desítky let v Německu nadefinoval hranici svobody slova a právo novinářů zveřejňovat informace a kvalitu té, tu hranici, kdy jsou informace utajovány řádně a kdy už má veřejnost právo na to je vědět. A to bylo velmi významné rozhodnutí, které vlastně po další desítky let bylo pro Německo zcela určující a inspirovaly se jim i ostatní státy. A teď se to týkalo najednou webových portálů, jo, sociálního prostředí, které je pro nás ne úplně nové, ale stále ještě právně ne zcela ukotvené. A každé takovéto rozhodnutí tak respektované instituce, jako je třeba německý ústavní soud, od něj se inspirují i další soudy ústavní v Evropě, je velmi významné pro jako další posun vůbec práva a právní kultury v těch zemích. Takže my jsme tady očekávali, že se to znovu dostane k tomu německému ústavnímu soudu a hranice budou nastaveny, ale zasáhla politická moc. To byla naprostá výjimka v Německu, kdy se to stalo, ale řekla bych, že tam převládla ta obava nad tím veřejným míněním a ta cesta práva se trošku pohla jiným směrem. Samozřejmě ke státním zástupcům potom patří také ke všem profesím tohoto typu a veřejným institucím má patřit etika. Vedlou se velké diskuze o tom, jestli etické kodexy mají být psané nebo nikoli. Já si myslím, že etické kodexy, síla etických kodexů je především v tom, že jsou dobrovolně respektovány, že se stávají samozřejmostí vnitřního nastavení, ať už vůbec člověka v té obecné podobě etiky anebo profesní etiky, to znamená příslušníka konkrétní profese. Mezinárodní organizace v Evropě, které se zabývají touto problematikou, ty státy tlačí spíše k tomu, aby je kodifikovali. Trošku to ztrácí tu sílu potom, protože tam nemáte sankce, u etických kodexů povětšinou nemůže být jako sankce. Ano, tou sankcí základní, o níž se opírají etické kodexy, je mravní odsouzení. Tak ale i státní zastupitelství má tedy už také psaný kodex, aby dostalo správě a podmínkám GRECO. A to jsou hlavní principy, o ně se opírá, ty principy etického chování, zákonnost, nezávislost, nestrannost, odbornost, důvěryhodnost, důstojnost vystupování a spolupráce. Tady, abyste měli vůbec nějakou obecnou představu o tom, co je kárné provinění, pokud státní zástupce zaviněně poruší povinnosti, které mu zákon dává, chová se zaviněně, ať už je to úmysl nebo nedbalost, to je jedno, kterým ohrožuje důvěru v činnost státního zastupitelství nebo odbornost jeho postupu, či snižuje vážnost a důstojnost funkce státního zástupce, pak se dopouští kárného provinění. O kárném provinění rozhoduje kárný soud. Ten kárný soud je jednoinstanční, není tam právo opravného prostředku. Tím kárným soudem je nejvyšší správní soud v Brně. Ty senáty jsou speciálně složeny se zástupců soudů, to znamená soudců, státních zástupců, odborné veřejnosti, tím se rozumí zástupců akademické obce, exekutorů a advokátů. A ti rozhodují o kárných proviněních státních zástupců a soudců. A tady důležité je, když si v té definici všimnete, jímž ohrožuje. Ten delikt už je ohrožovací, nemusí ani dojít k následku, stačí ohrožení. Ještě ke kárnému provinění, ty sankce, které hrozí za kárné provinění, je od projednání po snížení platu, ještě tam důtka, po snížení platu, až odvolání z funkce. Takže to je ten proces, jímž může být státní zástupce nebo soudce zbaven funkce, to znamená jemu uložen trest ztráty funkce v rámci kárného řízení před kárným soudem. A tady to je opět jako kritizovaná věc v České republice, že vlastně je to jednoinstanční řízení bez přezkumu. Takže tady i zase mezinárodní organizace jako tady poukazují na to, že to jsou ty zprávy GRECO, že by tady měla být také dvojinstančnost, že v každém pracovním poměru, pokud někdo dostane výpověď z pracovního poměru nebo je okamžitě ukončen pracovní poměr, tak má možnost jaksi soudního přezkumu, tady v tom případě ne. I přesto, že tedy ústavní soud řekl, ale že když už tedy dojde k tomu nejzazšímu opatření, ztrátě funkce, tak pak je tady možný ještě ústavní přezkum, ale jenom ve velmi omezené míře.
Co jsou důležité pojistky pro to, aby vůbec státní zastupitelství mohlo řádně fungovat? Co posiluje všechny ty principy, na nichž je postaveno? Samozřejmě jmenovací proces, o něm jsem tady mluvila, nastavení pravidel jmenovacího procesu, kariérní systém a úprava překládání. Uvnitř státního zastupitelství je nastaven kariérní systém posunu mezi stupni státního zastupitelství, vnitřní organizace, která by měla být transparentní a jasná. To znamená, že v hierarchickém systému by mělo být zřejmé, kdo nese odpovědnost za jaké kroky a rozhodování. Systém vzdělávání. Tady platí, že justice obecně se vzdělává v rámci vlastního systému vzdělávacího, to je Justiční akademie, která spadá pod Ministerstvo spravedlnosti. Její sídlo je v Kroměříži, kde jsou nastaveny vzdělávací programy jak pro soudce, tak státní zástupce. Pak je to samozřejmě přístup veřejnosti k informacím, a to je srozumitelnost a transparentnost. O tom se ještě krátce zmíním, to je velmi ještě v dnešní době mediality a sociálních sítí, je to jedna z určujících věcí vůbec pro to, aby justice mohla obstát. Pak je to role komor, profesních sdružení a obecně veřejnosti. Jak soudci, tak státní zástupci jsou také ještě sdružováni v rámci svých, je to dobrovolné členství, profesních komor, což je Unie státních zástupců a Soudcovská unie jako profesní sdružení, která fungují v obou dvou těch profesích. No a pak je to samozřejmě role médií, které informují o jednotlivých trestních věcech, civilních věcech, ale také o soudních excesech a justičních excesech, ke kterým dochází a bude docházet, protože to bychom byli velmi naivní, pokud bychom si mysleli, že některá excesivní jednání se vyhnou justici, soudci a státní zástupci jsou z této společnosti, z tohoto systému, takže i v jejich profesi, přestože se samozřejmě snažíme co nejvíce ty excesy eliminovat, tak vidíte, že tu a tam k ním dochází. Co je podstatné, když se mě ptají jak novináři, tak i laická veřejnost na to, když se odhalí korupce v justici, tak samozřejmě to je naprosto neakceptovatelný. Justice je tu od toho, aby hledala spravedlivá rozhodnutí, hledala spravedlnost a aplikovala řádně právo, a to také takovéto postupy od ní veřejnost očekává. V okamžiku, kdy se uchýlí kdokoliv ke korupčnímu jednání, tak je to věc neakceptovatelná a respektive pro důvěru veřejnosti v justici může být i smrtící. Ta důvěra se velmi rychle ztrácí a velmi těžce se zase obnovuje. Pro potřeba je říci ale také to, že a to je to ale, při každém takovémhle odhaleném případu si musíme také říci, že je to jistá dobrá zpráva, protože justice je schopná postihnout takové věci i sama u sebe dovnitř, že tam nepanuje falešná solidarita, která by způsobila problém toho zacyklení, kdy už vlastně z toho nemáte jakékoliv cesty. A ty jednotlivé excesy prostě musí být potrestány a musí být označeny a musí být veřejnosti představeny, musí se o nich mluvit právě proto, aby justice o důvěru nepřišla. Justice má samozřejmě legitimní autoritu, která vychází ze zákonu, ale má také, a ta je velmi podstatná, má mít i autoritu přirozenou. A pokud má justice přirozenou autoritu, tak její rozhodnutí jsou obecně akceptována, aniž by musela být vymáhána. A to je také jaksi ukázka přirozené autority ve vztahu k justici. Když se i podíváte na mezi státy, na statistiku, jak moc jsou akceptována dobrovolně plněná rozhodnutí justice v tom kterém státě a kdy už musí justice přejít k tomu vymáhání vlastních rozhodnutí, protože nejsou dobrovolně ta rozhodnutí plněna. Jo, nenastupují obžalovaní do výkonu trestu, dlužník přes rozsudek neplní, musí se exekuovat a tak dál a tak dál. Takže to je také určitý odraz toho, jak to rozhodnutí je následně akceptováno či nikoli. No, co se týče vztahu s médií, to je velmi důležitá věc, ale to je ve všech profesích, když se podívám zpětně 25 let zpátky, na justici. Byla bych ráda, kdyby ušla kroky daleko větší
ale když si srovnáte vyjadřování a podíváte se třeba zpětně na způsob vyjadřování představitelů státního zastupitelství, ale i soudů v 90. letech a dnes, tak justice, podobně jako i jiné veřejné instituce, ušly velký kus cesty. To jsou nesrovnatelné záběry a nesrovnatelná kvalita v prezentaci výsledku, ale samozřejmě i ve vysvětlování některých excesů. Justice je složitá, protože problémy, které řeší, jsou složité a velmi obtížně se ty složité problémy vysvětlují v krátkých sděleních, po kterých je dneska poptávka. Jedna věta, dvě věty velmi často jaksi nemohou obsáhnout vše, co je potřeba vysvětlit ve vztahu k rozhodnutí justice, ale je to je to realita, Je to prostě požadavek dneška a justice se nemůže omlouvat tím, že právě protože řeší složité problémy, tak je nebude komunikovat ven, protože je to nemožné. Musí hledat nějaké řešení, jak i tyto složité problémy zkomunikovávat srozumitelně a v nějaké akceptovatelné dnes v sociálních sítích míře a způsobu. Toto jsou ty vztahy s médií, jak je tady vidíte, to je doporučení také Mezinárodní organizace poradního výboru prokurátorů pro Radu Evropy a tady jsou shrnuty některé teze, které jsou jasné, už to doporučení je řadu let už staré, ale vidíte, to jsou stále platné teze. Musí usilovat státní zástupci o transparentnost tím, že se vysvětluje veřejnosti a jedině tak mohou usilovat o důvěru. Tohle to je právě ta Římská charta, která je tím doporučením. Je to zajímavý dokument, kdybyste se cokoliv chtěli o veřejné žalobě dozvědět, obecně o veřejné žalobě v Evropě, tak vlastně poradní výbor prokurátorů na stránkách i Rady Evropy tyto dokumenty najdete, které se dotýkají jak soudu, tak státního zastupitelství. A jsou to zobecňující dokumenty, které platí pro základní vlastnosti a principy, na nich stojí jak soudy, tak veřejné žaloby v Evropě. A zrovna tenhle ten dokument, takzvaná Římská charta, se dotýká všech oblastí od povinností, práv státních zástupců, po etické otázky, vztah s médií. Jsou to takové ty obecné teze, které jsou společné všem veřejným žalobám v Evropě, ať už se označují jako státní zastupitelství, anebo prokuratury. Ještě možná teď k tomu odlišení těch systémů. Prokuratura je model více centralizovaný a obvykle neplatí to ve všech systémech, protože jak státní zastupitelství, tak prokuratury se hodně zblížily v posledních letech. Jsou to spíše modely smíšené. To znamená, že některé prvky modelů prokurátorských se objevují i ve státním zastupitelství, některé prvky. Vedle toho zase ty prokuratury někdy přejímají prvky státního zastupitelství, jako je právě odmítání pokynů či případná decentralizace. Ale to, co je jako podstatný rozdíl, je v tom, že státní zastupitelství není rozpočtově samostatné. Státní zastupitelství rozpočtem, to znamená správou veřejných prostředků, podléhá Ministerstvu spravedlnosti a hlavním správcem rozpočtu jak soudu, tak státního zastupitelství v České republice je ministr spravedlnosti. U prokuratur platí, že prokuratura má svou rozpočtovou samostatnost a proto je také daleko více navázána na zákonodárný sbor a proto obvykle v prokuraturách jmenuje nejvyššího generálního prokurátora, protože to označení je nejčastější jako generální prokurátor, parlament. A on se zpovídá parlamentu, nikoli moci výkonné. To je také určitý rozdíl, v těch prokuraturách je ta navázanost na moc zákonodárnou, zatímco státní zastupitelství je více navázáno v tomto směru na moc výkonnou. To je také ten rozdíl. A vyznačuje se to i zprávou rozpočtu. No a ve vztahu k těm médiím, tady vidíte takových několik tezí, které já vždycky s každým rokem se snažím aktualizovat a to jsou ta jednoduchá sdělení. Trestní justice, stejně tak jako civilní, v České republice patří do v rychlosti řízení do lepší poloviny států Evropské unie, včetně těch západních, které mají tu tradici delší.
Přesto se to může nezdát laické veřejnosti, protože 90% trestních věcí, o těch se nepíše. O těch se nedozvíte. Nedozvíte se o délce řízení, nedozvíte se o výsledku. Dozvíte se o těch exponovaných věcech. Obvykle o těch, které buď obhajoba je volena jako veřejná prezentace u závažných násilných věcí, anebo se to dotýká veřejně, nebo se trestní věci dotýkají. Korupce ve veřejné sféře, veřejně známých osob či úředních osob ve smyslu tedy veřejných funkcionářů. Tam jsou ty věci skutkově obvykle právně složité, ale také styl obhajoby je jiný co do té veřejné prezentace, než je tomu u těch 90% věcí. Když se podíváme, tak potom jsou taková ta zjednodušená tvrzení. Trvá to dlouho a nic už dál není. Žádná analýza, žádný údaj. Jsou neúspěšní. Moc se zprošťuje. Moc se odškodňuje. Já se ptám, kolik se odškodňuje. To nikdo neví. Moc se zprošťuje, to my víme. Počet zprošťujících rozhodnutí je 4,4%. Když se na přednáškách zeptám, já jsem vám to ukázala dopředu, tak si lidé typují 30%, 50% je zproštěno, protože to odvozují od těch mediálně známých věcí. Ale počet zproštěných osob z postavených před soud je 4,4% a v tom máte právě i tu skupinu těch věcí, kde se rozhoduje v pochybnostech ve prospěch obžalovaného. To procento je jedno z nejmenších v Evropě. Kdyby to bylo nula, tak bych se bála. Jo, to, jak si by v některých státech tomu tak téměř je. Co se týče trvání trestního řízení, tak zahájeno bylo 181 924 řízení v roce 2020, a délka trestního řízení do předání věci soudu je 73 dní u státního zastupitelství. Takže průměrná délka je 73 dnů pro trestní řízení. Můžeme se bavit o tom, jestli to snížíme o 2 dny, o 3 dny, o 1 den, to je asi možné. Ale asi na 20 dnů to nepůjde, to říkám úplně odpovědně. To bychom prostě ani s těmi právy nemohli zvládnout a také už bych se začala bát. Státní zástupci jsou před soudem neúspěšní, no tak to vidíte, 62 121 věcí bylo předáno soudu, z počtu všech osob 4,4% bylo zproštěno. A tohle prostě platí. Jsou věci obtížné a jsou věci jednoduché. Justice je složitá, nemůže se bránit obvykle, protože my jsme vázáni povinnostmi, celou řadou různých povinností, od oné mlčenlivosti až po ochranu práv subjektů trestního řízení. A pokud obviněný přijde s veřejnou prezentací obhajoby, tak státní zástupce nemůže vystoupit a negovat tu obhajobu nebo mluvit o důkazech, zpochybňovat tvrzení obviněného, protože mu to zákon nedovoluje. Může říct, je to pravda, není to pravda, ale konkrétní fakta může předložit až soudu, protože to jsou důkazy, které se veřejně projednávají až v řízení před soudem. Nemůže v průběhu toho přípravného řízení jakkoliv argumentovat, vést polemiku, vést veřejný způsob řízení a veřejné prezentace. V tomto je justice slabší, přestože ten státní zástupce je pánem toho řízení, tak co se týče mediální prezentace k té věci, tam je jeho pozice velmi omezená. Porušil by zásady, vystavil by se sporu osobnostnímu, byl by obviněn z nestrannosti a byla by to pravda, pokud by samozřejmě takto z nikoli nestrannosti předkládal důkazy. Takže tam je ta situace složitější. Je důležité, a to i ke kritickému myšlení jednoznačně patří, dohlížet ty konce, ptát se na konci toho řízení, jak to dopadlo. A spojovat ty věci k tomu samotnému začátku. Protože je řada věcí, které se nějak jeví na začátku, pak probíhá řízení, většina veřejnosti sleduje jenom tu aktuální informaci, kterou přebije dalších 1000 jiných informací, a pak je závěr,
ten soud rozhodne v těch složitých věcech i po letech, bohužel ano, a my už si nespojíme s tím začátkem tu kauzu. V těch několika mediálně známých ano, ale s tím zbytkem už ne. A pak je prostě ovlivněno to naše posuzování, respektive ten jednoznačný, jednoduchý závěr, dlouhé, málo, špatně, hodně, je ovlivněn tím zlomkem informace, zatímco tam ty ostatní už se do toho našeho konečného soudu nepromítnou. Což je samozřejmě nebezpečné v té době současného pojetí předávání informací, kusích, rychlých. Ale tak tomu je. No a to, co si myslím, že skutečně platí, předně se představa spravedlnosti musí opírat o nějakou minimální důvěru mezi lidmi, ta musí platit, a pak je to ta spravedlnost, která se velmi obtížně hledá, někdy se justici podaří nalézt, protože pokud o té spravedlnosti mluvíme, tak je to obvykle vlastně vnímání rozhodnutí jako obecně spravedlivého, obecně akceptovatelného. A to se nevždy musí podařit, protože to právo samotné, ta aplikace směřuje k nalézání spravedlivého rozhodnutí. Já vám děkuji, že jste mě vyslechli, a možná na závěr ještě k té medializaci, respektive k tomu našemu kusému vnímání. Já po těch 20 letech, co jsem v justici, ale těch i posledních 9 let v pozici vrchní státní zástupkyně, kdy řídím úřad, kde se skutečně se zabývá těmi nejzávažnějšími hospodářskými korupčními kauzami a sleduji ty kauzy, jak jsou mediálně prezentovány. Samozřejmě, že velký podíl na to má i kvalita námi podávané informace, tak k tomu našemu rychlému úsudku jenom taková historka, 2 novinové titulky, které, když jsem uviděla, tak jsem si říkala, tak co si ta laická veřejnost teď o tom myslí, pokud si to nepřečte dál. Je to už na odlehčení. 23. prosinec, možná 3-4 roky zpátky, ono to rychle utíká, Lidové noviny, první stránka, nahoře vločky padají, blíží se nám Štědrý den, a pod tím je Bradáčová dvojtečka, zatýkat můžeme i o Vánocích. Tak tam kupovali ty lidi toho kapra. Já jsem tam šla, koukám, tak jsem si říkala, co teď bude. No všichni si to koupí, protože řeknou, koho ona 24. zatkne. A ten titulek, my jsme se pak, já jako dnes to mohu takhle říct na přednášce, si s tím pobavením, ale tehdy pro mě nemoc velké pobavení nebylo, jsem se na to dívala a vlastně ten titulek vznikl z odpovědi na otázku, která zněla, a co státní zástupci a svátky jsou doma, nebo jako mají to jako lékaři, nebo já jsem říkala, no tak samozřejmě zločin se páchá i o Vánocích. Státní zástupci mají dosahy stejné, jako má policie, jako lékaři, a musí být k dispozici, protože řada trestných činů se prostě odehrává i o svátcích. Bradáčová dvojtečka, zatýkat můžeme i o Vánocích. No vlastně to je pravda. Jo. A druhý titulek byl, to bylo právo, Bradáčová dvojtečka, posíláme špehy na kolegy k soudu. Tak to jsem si říkala, tak co to je? A pod tím byla informace, to nikoho nezajímala vůbec, ale hlavně myslím, že ji ani nikdo nepochopil, pod tím bylo napsáno, v rámci vnitřního dohledu jednotlivých úřadů udělila vrchní státní zástupkyně podřízeným úřadům pokyn, aby také kontrolovali kvalitu intervencí státních zástupců v řízení před soudem. Tečka. Jo, a co to v překladu laicky znamenalo? Musíme se také podívat, jestli kvalitně státní zástupci zastupují obžaloby v řízení před soudem a jestli jsou schopni ustát důkazní břemeno, které na ně v té materiální podobě v něm prostě leží. No ale kdo by si tu suchou informaci, která byla předtím přečet, kdyby tam nebylo tohle. Takže i
vytříbený rozhovor, který si tisíckrát přečtete a nevidíte v něm nic problematického, může mít strhující titulek, když přestanete dýchat. Takže to je možná na závěr takové odlehčení toho, že doba je rychlá, doba si vyžaduje rychlou informaci i složitých problémech, ale pořád musí zůstat to stejné. My se přece rozhodujeme na základě faktů. Ne dojmů, ne emocí, ale faktů, rozumu. To je to, co nás odlišuje a to jsou ta správná anebo špatná rozhodnutí, ale ta přece mají vycházet z toho, že máme dostatek informací a to, že máme dostatek informací, z nás dělá svobodné. Protože když je nemáme, tak nebudeme svobodnými. Já vám děkuju. Paní Bradačová, vám moc krát děkuji za váš výstup. Možná je tady prostor pro dotazy. A to se zvedá rukou, takže předáme mikrofony, nažavíme i druhý. Kdo byl první tady? Nevím, kdo se hlásil. Tady? Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat na jednu věc. Vy jste se toho dotkla ve svém příspěvku. A to ohledně toho, že vlastně nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman odstoupil ze své funkce, s tím, že nechtěl odolávat tlaku. Vy jste pro média vlastně se vyjádřila v tom smyslu, že tomu tlaku se nemá ustupovat, takže všichni jako mluvíme o tlaku, nebo mluvíte o tlaku, a kdybyste nám zkusila nějak v krátkosti říct, co ten tlak z vašeho pohledu vlastně v té praxi třeba znamenal. Tak já nemohu mluvit za nejvyššího státního zástupce, ten to vnímal sám. Je to jeho osobní rozhodnutí a to moje prohlášení bylo zcela jasné. Prostě tlaku se nikdy, nikde neustupuje. Jo, to je moje osobní přesvědčení. A tlaky, které směřují vůči institucím obecně, veřejným institucím, je to popsáno v řadě literatury a myslím si, že třeba jako Timothy Snyder velmi jednoduchým způsobem, srozumitelným způsobem to v té své tyranii říká úplně jasně. Chraňme instituce, protože prostě instituce jsou jedním z těch základních kamenů právního, demokratického, ale ještě podotýkám liberálního státu. Protože to liberální je pro mě velmi důležité, protože ty svobody jsou spojeny s tím slovem liberální. A já si umím představit i demokratický neliberální stát. A prostě to, instituce jsou vystaveny, nebo by měly být vystaveny tak, aby byly odolné tlaku. A ono to má ještě dvě roviny. Kdybyste se mě zeptal před lety, když jsem začínala, a tu otázku jsem také dostávala, jak moc, nebo jak bych procentuálně odlišila význam zákona nebo právní normy, která upravuje fungování instituce a pojistky fungování instituce a vedle toho význam osob, které představují tu instituci. To znamená ty osoby, které reálně vykonávají funkce s tou institucí spojené. Tak tehdy bych vám řekla, nevím, třeba 40% je norma a 60% jsou lidé. A dneska vám řeknu, že 10% je norma a 90% jsou lidé. Tak 10% je proto, aby ti lidé, kteří jsou morálně pevní a odborně zdatní, odolali tomu vnějšímu institucionálnímu tlaku, třeba na jejich odvolání. Jo, protože když nepodlehnou tomu osobnímu tlaku, tak musíte vyvinout institucionální tlak. Změníte pravidla fungování instituce. A to je to, co jsem já se bránila jedné věci, která byla prezentována různě pro mě funkční období vedoucích státních zástupců, o něm se mluvilo, je přirozenou věcí. Ale pro mě je důležité, jak budou ti vedoucí státní zástupci vybíráni. Právě proto, co jsem tady řekla, že to není předseda soudu, to je také významná funkce, ale u nás je to ten, kdož dává pokyny do každé věci. Od něj se to odvíjí. On může z 90%, 100% ovlivnit výsledek všech rozhodnutí. A tam
platilo dodnes, že pravomoc je dělená. Státní zastupitelství navrhuje a ministr jmenuje. Nechce akceptovat návrh, nemusí jmenovat. Ale zase státní zastupitelství přinese další návrh. A prostě ta situace je vyvážená, protože já jako hierarchicky nadřazená krajským státním zástupcům za ně nesu odpovědnost. A já, kdybych se nemohla podílet na jejich výběru, mohu za ně nést tak velkou odpovědnost? Ten systém to prostě takto je nastaven. A najednou přišla ministryně spravedlnosti s návrhem, že vedoucí státní zástupci se budou vybírat ve výběrových řízeních. Víte, výběrové řízení, to je poslední dobou taková mantra. Pro mě je výběrové řízení u mnoha jaksi funkcí, ano, ale výběrové řízení, skutečné výběrové řízení. Protože pokud je výběrové řízení předem nějak dohodnuto, tak naopak snímá odpovědnost z toho, kdo jinak jmenuje bez komise, bez výběrového řízení. Jo? Protože když máte nějakou odpovědnost za něčí jmenování, tak pak si tu odpovědnost nesete, protože všichni řeknou, ale ty jsi ten, kdo ho vybral, ty jsi ten, kdo ho najmenoval, to je ta odpovědnost. A já nemohu říct, to ne já, to výběrová komise. Pokud je ten výběr fair, tak nemám proti tomu nic. Pokud je to výběr, který jen z toho, kdo pak jmenuje, má sejmout tu odpovědnost, tak to zase není fair pro mě. A v okamžiku, kdy ten zákon najednou říkal, bude výběrové řízení, bude 5 lidí v komisi, 3 bude mít ministr a 2 státní zastupitelství, tak nedělejme výběrové řízení. Pak ať je tam tedy napsáno, že ten ministr spravedlnosti bez dalšího jmenuje toho funkcionáře a nese za něj odpovědnost. Protože ten návrh i to jmenování je jedna persona. Zakryto výběrovým řízením. Tak to pro mě byl ten největší problém možná i v té normě. Bez ohledu na to, jestli funkční období bude 7 let, 10 let, nebo jaká budou přechodná ustanovení. Takže říkám, 90 k 10 nebo minimálně 80. Pevní integrovaní lidé, kteří představují instituci, ale pak ta právní pojistka. A to je ta norma, která chrání instituci zvnějšku před tlakem. A proto jsou to tlaky vnější, vnitřní. Vnější na instituci začnete tlačit, měnit pravidla. A skutečně ono to je postaveno tak, že víte, jakmile, a to je taková, ono se tak jako plíží, jo? Ty věci jsou takové plíživé a najednou tu jsou. Když se ptáme kolegů v Polsku a říkáme, jak to jako vzniklo, nevíme. My jsme to nezachytili. My jsme nebyli schopni to identifikovat. Najednou. Maďaři, ty radši o tom ani nemluví už. Ty mluví velmi málo o tom. Přechodu. Taky, že nebyli schopni identifikovat tu hranici. A to je, si myslím, že ten proces je skutečně takový, že najednou ten, kdo chce měnit pravidla nezávislých institucí, se snaží získat rozhodčího. A to je všude špatně. Jakmile chcete rozhodčího, tak ten proces už pak nebude fér. Takže najednou začnete pískat vy úplně všechno. A to si myslím, že to je to plíživé. No, takže ochrana instituce před vnějším tlakem a uvnitř, no, pevní lidé, no. Nic jiného. Tak, dobrý den, já bych se chtěla zeptat jenom čistě na něco z toho právního světa, mimo to státní zastupitelství. Ano. Mě by zajímalo, když český občan vystuduje práva třeba v Německu, jestli může vykonat profesi advokáta u nás v Čechách, protože mě se na to ptal jeden student a nedokázal jsem mu dát odpověď. Ono to platí i ve vztahu k justici, uznávají se vzájemně zkoušky. Já vám teď úplně neřeknu přesně, jak moc tam bude nějaká mezizkouška, nějaká, já to teďko, to skutečně neznám úplně odborně, ale nějaká vyrovnávací, uznávací, ale není to vyloučeno, ano, není. Vystudovat v zahraničí práva není vyloučeno, že budete moci aplikovat právo v České republice. Je důležité zase se podívat, ve kterém státě, jo, protože tam se musí vzájemně uznávat to vzdělání.
A u toho státního zastupitele tam to tedy nejde, když tam bylo psané, že vlastně je to jenom z České republiky vzdělání? Státní zástupce musí být občan, že? A musí mít vzdělání právnické fakulty. Musela by zase právnická fakulta, z těch čtyřech ta jedna, uznat to vzdělání a získat tady pak titul. Jo? A to se také ale, to je také možné u některých fakult. Jo? To znamená, musíte získat titul u nás z fakulty, ale ta vám uzná studium ze zahraničí. Ale je potřeba se vždycky podívat, co v tom zahraničí, jakou vysokou školu studuji a jaká ta návaznost je případně na uznání takového vysokoškolského studia v České republice. Ale pro nás je důležitý to osvědčení z jedné z těch čtyř právnických fakult. Můžu, dobrý den. Můžu? Jo. Asi. Děkuji moc za tu přednášku. To byl takový úvod k tomu, co se děje teď, a teď na to není čas, tak jenom stručně. Jakou vy vnímáte, když v té vaší práci působíte takhle dlouho? Vaše vize, co bude teď, po tom, co se děje teď, a jak se moc zmenší ten lavírovací prostor, který státní zastupitelství má, i vzhledem právě k tomu, co jste říkala o vztahu k médiím a k nějakému současnému vztahu té právní kultury, na které se ti novináři například také buď podílejí, nebo nepodílejí. Jak to teď vidíte? Jestli se to dá vůbec, jestli můžete o tom mluvit? Já jsem to nikdy nezazlívala novinářům, protože i oni jsou v prostředí toho, že je redakce, je nějaká redakční politika, je nějaký jejich prostor a v rámci toho prostoru působí. A nevím, já nevím úplně, jak jako takhle. Z této situace bychom si samozřejmě mohli říct, zastavme se, pojďme analyzovat, pojďme ty věci jak si vykládat v celém kontextu. Ale pak se zase řeknu, ale jsme tady 2. července 2021 v nějaké realitě. Věřím tomu a chci tomu věřit, že prostě to kritické myšlení se stane součástí samozřejmostí. Že jo? A proto já jako moc věřím ve vzdělávací proces. Mám k němu řadu připomínek jako laik. Vy k němu jistě máte řadu připomínek jako odborníci. Ale tam to je, kdo k nám přijde. Co k nám přijde do budoucna za mladou generaci, mladých soudců, mladých státních zástupců a celá veřejnost, jak bude umět třídit informace, jak bude přistupovat k internetu, k tomu, jaké informace tam jsou a nejsou. Jo, jestli opravdu bude platit to, že ta kreativita a kritické myšlení jsou jedním ze základů toho, na němž se staví vzdělání, zbytek. A to si myslím, že je podstatné. No. Jestli máme na to čas, budeme si ho muset udělat. Možná, že jednou uvidíme, že vlastně to, že nám ten internet a všechna robotizace a elektronizace ušetřila spoustu času, tak já si vždycky řeknu, a k čemu my ho používáme. A to je to důležité, k čemu vlastně, co my děláme v tom jakoby volném čase, který nám ta technika dává, to, že některé věci dělá za nás. A když se naučíme tenhle volný čas využívat efektivně, proto, abychom se dozvěděli, a musí to lidé chtít se dozvědět, tak to je přece to nejlepší. A já to vždycky říkám na ženách. Není to ani 100 let, bude to 100 let. Podívejte se, ten obrovský pokrok. Jenom to, že tu stojím, první právnička 20. léta teprve. A je to o tom chtít vědět, jo? Chtít se posunovat. A to si myslím, že to je ta podstata. No. Takže to je o tom, co bude obecně. Možná všichni se nad tím zamýšlí. A to, co bude teď, prakticky bude to, že paní ministryně spravedlnosti položila návrh. A vláda bude jednat. A má samozřejmě celou škálu možností. Od neprojednání, nepřijetí usnesení, po odmítnutí, po odložení, těch variant je celá řada. A od včerejšího dne místo nejvyššího státního zástupce, což je v této zemi je novinka, vždycky byl jmenován nový nejvyšší státní zástupce v té novodobé historii,
řídí státní zastupitelství první náměstek ze zákona. To, o čem se píše v médiích, že to může doprovázet jistá právní nejistota, to může. Protože právě protože tu tato situace nebyla, tak není soudy rozhodnuto, takzvaně vyjudikováno, zda první náměstek nejvyššího státního zástupce má všechny pravomoci jako nejvyšší státní zástupce a tam, kde zákon přímo váže oprávnění na nejvyššího státního zástupce jako personu jmenovanou vládou do funkce, jestli tato oprávnění může vykonávat ten zastupující náměstek. Ale k tomu se vyjádří až správní soudy a nejvyšší soud. Protože první dovolání, které podá náměstek, co by za nejvyššího státního zástupce, tak nejvyšší soud bude rozhodovat, zda je vůbec legitimován k podání takového opravného prostředku a tam se k tomu vyjádří. A další možnosti, že jsou to návrhy, je to ta personální oblast, podávání mimořádných opravných prostředků k nejvyššímu soudu, to je dovolání, přezkum rozhodnutí o zastavení a postoupení věci, to je také výsostné právo nejvyššího státního zástupce, a podávání správních žalob. A tam se ty soudy budou muset vyjádřit, zda je tedy podává v případě prvního náměstka osoba k tomu oprávněna. My to neumíme říct s určitostí, ale také neumíme s určitostí říci, že bude všechno v pořádku, že ty soudy to bez dalšího přijmou. Ano. Dobrý den. Já bych se ráda zeptala ještě k tomu jmenování nejvyššího státního zástupce. Vy jste tady zmiňovala, že teď ta pravidla jsou nastavená, takže tedy navrhuje ministry spravedlnosti, jmenuje vláda, ale slyšela jsem, že byl ve hře nový zákon o státním zastupitelství, ve kterém právě tohle mělo být jinak. Mohla byste vysvětlit, jak by to jmenování a navrhování těch jmen fungovalo podle těch nových pravidel, případných nových pravidel? Tak ono těch představ bylo několik. Byla to i představa o toho, že by jmenoval nejvyššího státního zástupce prezident republiky, že by ho volila moc zákonodárná, například senát. To bylo několik úvah, ale v té navrhované změně to zůstalo stejně, takže by to byl ministr spravedlnosti a jmenování vláda. Ale na dobu přesně předem stanovenou, to znamená na funkční období. A v průběhu toho funkčního období by mohl být nejvyšší státní zástupce odvolán pouze tehdy, pokud by se dopustil kárného provinění nejvyššího státního zástupce, o němž by rozhodoval nejvyšší správní soud. Takže tam moc výkonná, potažmo vláda, by v průběhu toho funkčního období nemohla nejvyššího státního zástupce odvolat, mohla by pouze navrhovat jeho odvolání za kárné provinění nejvyššímu správnímu soudu. A tam by byla ta pojistka vlastně soudního přezkumu a soudního odvolání. A pokud by tento proces neproběhl, tak pak by nejvyšší státní zástupce byl ve funkci pevném mandátu po celé funkční období. Děkuju. No, to byla ta pojistka. A ještě, jestli můžu jednu drobnost, to je spíš terminologická. Vy jste mluvila o tom inkvizičním řízení. Ano. A já jsem se chtěla zeptat, jestli teda jsem porozuměla správně, že ten termín se týká řízení, ve kterém nebo jde vlastně o nerovnost stran v tom řízení? V podstatě ano. Takže nejde o obsah toho, co se v tom řízení řeší, ale... Je to forma, jeho forma. Je to pořád trestní řízení, pořád někdo spáchal trestný čin, ten trestný čin se vyšetřuje, pak se ten dotyčný odsuzuje, ale je to právě ve formě, kdo rozhoduje, zda jsou ty funkce odděleny od sebe, soud, státní zástupce obviněný se stejnými právy strany v rámci možnosti rovných zbraní a spravedlivého procesu, a nebo se vlastně jakoby ta funkce žalobce i soudce je v jedné osobě a ta práva jsou samozřejmě s tím způsobem omezená. Díky moc. To je ten proces předchozí, ale jak říkám, mnohem rychlejší než kontradiktorní. Ano. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, když jste říkala, že státní zástupce při pochybnostech musí pokračovat v tom trestním řízení, musí to předložit soudu, tak to znamená, že to zastavit může, když nemá vůbec žádnou pochybnost, když má jistotu. Ano. A jak ta jistota vypadá? Musí někomu dokazovat? No, tak je to právě ta úvaha o tom, zda máte buď důkazy obecně, to je zase, já to skutečně velmi zjednoduším teďko. Důkazy se dělí z mnoha pohledů a dělí se taky na nepřímé a přímé.
A pokud máte takzvaný nepřímé důkazy, tak ty nepřímé důkazy musí tvořit ten ucelený, uzavřený řetězec. Jakmile státní zástupce při té úvaze hodnocení důkazů vidí, že je někde to slabé místo, bílé místo, prázdné místo, kde ten řetěz prostě není spojen, tak má pochybnosti. Ale zastavit by to řízení mohl pouze tehdy, pokud by je neměl. Jo? To znamená, že by tam byla velká spousta důkazů, které by negovaly tento řetězec a říkali ne, tak toto nemohlo být. Pak se ta věc předkládá soudu. V případě, že ta úvaha konečná při hodnocení důkazů směřuje k tomu, že důkazy, které jsou ve prospěch obviněného při trestním stíhání, jsou v podstatě nemá o nich státní zástupce pochybnost, to znamená převažují nad těmi důkazy a zase tvoří nějaký řetězec, tak pak zastavuje státní zástupce. A do takového rozhodnutí je přípustná stížnost osoby poškozené nebo i obviněného, pokud se dožaduje příznivějšího důvodu pro zastavení, protože také je několik důvodů, pro něž je možno zastavit trestní stíhání. A o takové stížnosti potom rozhoduje nadřízený stupeň státního zastupitelství. A pokud i ten rozhodne o tom, že to řízení je skutečně správné zastavit, tak pak ještě existuje takzvané kasační oprávnění nejvyššího státního zástupce, čehož jsme byli svědky u té jedné trestní věci, kdy po právní moci rozhodnutí, to znamená i po proběhnutí toho stížnostního systému, je tu zvláštní právo nejvyššího státního zástupce i takovéto pravomocné rozhodnutí, pokud se domnívá, že je nezákonné nebo neodůvodněné, to znamená, jsou tu pochybnosti o tom zastavení, tak jej zruší. No. Děkuju. Vy jste se krátce zmínila o Polsku, pokud jde o justici. Mohla byste uvést jednu věc, která vás nejvíce v povozovkách šokovala na tamní situaci? No já myslím, že jako tam bych řekla, že to, tam je těch věcí víc, ale myslím si, že to poslat ty nepohodlné do důchodu zdá se být jednoduché. No. Děkuju. Jo, měnit pravidla takhle zaběhu. No. Ale mnohdy jako z toho filmu, jak účinné. Vy jste mluvila o tom teda, že ten nejvyšší státní zástupce může být odvolán bez důvodu v současné chvíli? Ano. A není to právě jakoby symbol té netransparentnosti? Já asi chápu, že ty důvody se jako vědějí teda, tak jako neoficiálně, ale není to, nenahrává to pak teda té ministryně spravedlnosti, aby se to jako neoficiálně jako vyřizovala ty svoje důvody? No, to je právě to, co je tím slabým místem, jo, celého toho systému. To je to slabé místo, že ta hlava může být právě odvolána bez důvodu. To jsme se snažili celou dobu odstranit. Ano, to je to nejslabší při tom institucionálním ukotvení státního zastupitelství, toto je nejslabší místo. Tudy tam, ano. Já se omlouvám, ale já myslím, že na ty otázky se nedá takhle jednoduše odpovědět, ale když jste mluvila o tom Polsku, o té plíživosti, tak co se nám tady plíží vlastně? Asi víc věcí najednou, že jo? A jenom mi se to jsou takové přemýšlení. Ty obecné věci, jo? Institucionálních útoků. Proč soudci takhle rozhodli? Co zatím je? Jo? Je to divné. Pracují špatně, pracují málo. Věcná kritika institucí je to, co je potřebné. To je naprosto v pořádku. To je prostě věcná kritika, fakta, data. A to tady moc není, že úplně. Viděla jste ty počty? Právě, no. Moc prošťujících rozhodnutí. A kolik už je málo u 4,4%? 2? 3? Já, když se řekne, že 2, já o tom budu přemýšlet, ale slova málo, moc, jo, to je, a obvykle
to je ještě, a to není jenom na státní zastupitelství, ale obecně na veřejné instituce, to je většinou emocionální atak. Jo, to není veřejná debata a diskuze postavená na faktech. Já jsem se dočetla, moc se zprošťuje, náš odbor moc odškodňuje. My jsme se ptali celý rok, kolik se odškodňuje. A z toho ministerstva nám chodily informace, to my nejsme schopni spočítat, protože to se taky odškodňuje v civilním řízení a ve správním řízení a on je to jeden balík. Tak já nevím. Jo, já nevím, jestli je to moc nebo málo, já totiž neznám ani to číslo. A nikdo ho nezná. Takže to je to ono, jo? Ptát se pořád, a proč teda? Jo? Fakta, jo? To je pro mě to nejdůležitější. Já vím, že všechno se statisticky nedá vyjádřit, ale hodně věcí se pro srovnání statisticky vyjádřit dá. Takže některé instituce uvnitř státu jsou skutečně nezbytné pro jeho řádné fungování. V okamžiku, kdy se začne útočit na to, že je to výsada představitelů, že to není potřeba. No. Někdy se ptají vůbec jako průřezově odborníci i laická veřejnost, co vlastně, jakou odpovědnost nese státní zástupce nebo soudce za výkon své profese. Tak, komu se teda zpovídá, když postaví nedůvodně obviněného před soud? Tak zpovídá se soudu, to je první kontrola, která rozhodne. Pak je tady kárné řízení, kde může až ztratit funkci. Pak je tady odškodňovací řízení, protože každý obviněný, a to je potřeba taky říci, že trestní proces je ovládán, ten odškodňovací proces, který navazuje na trestní řízení, je postaven na absolutní objektivní odpovědnosti. To znamená, že pokud je osoba proti konkrétní osobě řízení zastaveno, nebo je zproštěna obvinění, nebo je jinak ukončeno meritorně v její prospěch řízení, tak může po státu žádat odškodnění. A je to i v situaci, kdy například se dopustí 20 trestných činů, z 19 je odsouzená a jeden se nepodaří prokázat, tak i za ten jeden je odškodněna. A to je další řízení. Na ten může navazovat regres, to znamená, v rámci toho odškodňovacího řízení se potom může požadovat i po soudcích a státních zástupcích nějaké částečné plnění z toho, co bylo v rámci odškodnění vyplaceno, respektive zase je tu nějaká odpovědnost i hmotná za tyto věci. Ten systém je tak nastaven. Takže je tu celá škála odpovědnostních vztahů a ty existují. A pak může přijít i atak typu nikomu se nezodpovídají. Vytvoříme komise na kontrolu. Tak to vždycky zbystřím. Kdo je bude kreovat, jak komu budou odpovědné, co to bude za komise a tak dál. Jo, takže nejdřív si udělejme analýzu, řekněme si, jak ten systém vlastně funguje, jak je nastaven, začněme ho tedy uplatňovat. Jo, to je podobné, jako když se objeví nějaká trestná činnost, která vyvstane nějaký, nebo stane se nějaký trestný čin, který jaksi tu veřejnost vzbudí. Jo, já řeknu jednoduše vzbudí, protože nějak vybočuje svou typovou závažností z mezí, je medializován. A první, co přichází, je zvyšme trestní sazby v trestním právu. To vyřeší. Nevyřeší. Protože první je, ukládají se vůbec ty přísné tresty v rámci současných hranic? Ne. Tak proč budu mít tu hranici ještě o 5 let vyšší, když se neukládá trest ani na té horní hranici? Kolik takových typově závažných činů se stane v rámci té obecné kategorie těch trestných činů? A není také jiné řešení než trestně právní? Trestní právo je až tím posledním sankčním mechanismem a předtím mají plnit svou roli i ty jiné právní systémy od samozřejmě neprávního, od nějakých
těch systémů a fungování morálních zásad přes občanské právo, obchodní právo, přestupkové řízení, správní řízení, potrestní řízení. Ale obvykle dojde k nějakému celospolečenskému problému a řešení je, zavedeme nový trestný čin nebo zpřísníme trestní sazbu. Já bych pak očekávala analýzu, jak nám to ten problém vyřešil. Tu bych čekala já. Ale jak to sleduju těch 20 let, tak obvykle buď ta analýza není, anebo se ukáže, že to nevyřešilo. Dobrý den. Já moc děkuju za váš příspěvek a za všechny komentáře. Mám takovou trochu složitou otázku, ale pokusím se ji nějak sformulovat jednoduše. Vy jste mluvila o tom, že základní ingrediencí je vlastně důvěra vůbec v instituce, důvěra té společnosti v ten systém. A my vidíme v dnešní době, že ta důvěra je jako výrazně nabourávána, rozleptávána, někdy i cíleně dezinformačními různými skupinami a tak dále. Hodně se to teď projevilo i v pandemii. Co můžeme vlastně dělat? Jak tu důvěru vrátit vlastně zpátky? Jak vrátit důvěru vlastně v ty instituce? Protože my jako učitelé máme nějaký dosah na určitou skupinu dětí a případně jejich rodičů, ale ta velká část veřejnosti, jako tu neobsáhneme třeba my, nebo ani novináři, nebo podobně, tak jestli třeba vidíte někde v zahraničí nějaký snahy, nějaký třeba systémový věci, jak třeba ten systém může být podpořen, aby ta veřejnost, tu důvěru prostě v ty instituce klíčové, včetně institucí, jako je policie, justice a tak dále, měla. Děkuju moc. Ten problém vůbec není jednoduchý. Jo, a když se mě teď ptáte, tak určitě vám tady neřeknu nějaké jako všespásné řešení nebo všeobsažné řešení. To, co mě právě teď napadá, vy jste řekl, my máme malý dosah. Ne, vy máte obrovský dosah. Vy vůbec nemáte malý dosah, naopak. A to je to, že jedno děvčátko řekne druhému děvčátku a řekne babice, tatínkovi, mamince, tetě. A já to vidím u své neteře a synovce, vy nemáte vůbec malý dosah. A nemáte ho, vy ho máte přímý, což je v dnešní době už jeden z mála přímých dosahů. Bezprostřední. A to je to, k čemu já říkám, jako že si mohu sáhnout na informaci naživo. A to mi odlišuje to, že mě se nedávno ptali v nějakém rozhovoru, jak to teď děláte s těmi náhubky, když vy potřebujete vědět, kdo lže a nelže, a vy tak jako koukáte na ty lidi a teď si řeknete, ten lže, jako psychologové, protože jak se tváří a netváří a teď to nevidíte. Pro mě to byla taková úsměvná otázka, ale říkala jsem si vlastně, je to, má to svoji logiku, a ta informace naživo je přesně o tom, že, a pamatuji si ze svého dětství i mládí, že takové ty informace naživo, které jsou doprovozené právě tím zážitkem z toho, to jsou ty pevné informace. A to máte vy. Pak jsou sociální sítě, kdy prostě dneska, víte, já se tím zabývám z pohledu i výkonu trestu. Dřív, když byla osoba umístěna do výkonu trestu, tak když přišla po 10 letech z výkonu trestu, 15 letech, svět byl jiný. Ale dnes už je jiný po 5 letech. Někdy i po 3, ale po 5 letech už je jiný. Jiné komunikační prostředky. Jiný styl komunikace a to znamená i chování společnosti. A ta rychlost, i ta mezigenerační domluva je samozřejmě jiná. Já přijdu na přednášku, kde jsou od malých dětí o násilí na internetu a všichni jedou, že jo? Všichni jedou a já říkám, kdo nejedete, dva nemají data, že jo, zrovna, nebo se jim něco rozbilo, ale jinak jedou všichni. A teď já se jich ptám každý rok, a co teď je to in, a máte Facebook, no to je pro starý, jo, a teď ty malí děti mi říkají něco, co já vůbec nerozumím, a pak přijdu na ty gymnázia a ty říkají, no ještě ten Twitter a to, a říkám, a teď tam se dává jenom obrázky, no teď jo, to je rychlý, ne.
Takže tomu zase taky nerozumím, ale snažím se tomu porozumět. Ale proč to říkám? Protože dneska už mezi sebou jinak komunikují i tyto generace. Ty děti na té základní škole už komunikují jinak než ty v té střední škole. A baví se jinak, jiným stylem, jiným jazykem. A teď vy je máte všechny oslovit. V jazyce, aby tomu rozuměli. A teď je má oslovit ta justice, která jim říká věci úplně jako mimo někdy. Jejich realitu. Já mám taky, já ne Twitter, ale úřad má Twitter. Já jsem musela zřídit Twitter, protože jsme kdysi, to připodobním na té historce, protože to je realita. Jeden ze státních zástupců vrchního státního zastupitelství uložil poprvé v historii České republiky pokutu jednomu z webových portálů za zveřejnění informací o obviněném, o jeho životě. V jedné mediálně známé kauze a tam byly ty články všechny a jsme říkali, už ne, už jako to zasahuje toho obviněného, protože ta pozice státního zástupce je skutečně jako chránit veřejný zájem a veřejný zájem není potrestání za každou cenu, to je spravedlivé potrestání. Jo. Takže se stane i to, a zažila jsem to i opakovaně ve své praxi, že soud vydá rozsudek, kterým uzná vinu u obžalovaného, uloží trest a my se odvoláme ve prospěch toho obžalovaného. Protože říkáme, ta vina je špatně třeba, anebo ten trest je moc přísný. To je naše role, protože ve veřejném zájmu není za každou cenu. Proto také podáváme opravné prostředky i ve prospěch odsouzených. A no, to se to zdá trošku schizofrenní, jo, ale to je ochrana veřejného zájmu. A když vlastně jako se na, to, na tu pozici podíváte i na to, co ten státní zástupce musí, tak teď jsme dali tu pokutu. A teď to přišlo. Jo, k telefonáty říkali, vy jste si dovolili dát webovému portálu pokutu, proč? A teď volali někteří, ty, kteří mi jako chtěli dobře poradit a říkali, no to ty z vás udělají, to musíte, honem to vysvětlete. A říkám, myslíte jako tiskovou zprávou? Oni říkali, tiskovou zprávou honem? To nikdo nečte přece, nějaký četce, honem na Twitter. A říkám, ale my nemáme žádný Twitter. A říkali, vy nemáte Twitter? Tak jsem se zamyslela a říkala jsem, nejde to jinak. Prostě musíme mít Twitter. A já ho používám už jenom proto, že vlastně těm novinářům sdělím, že jim chci něco sdělit. Jo? A to, protože ono se toho tam vejde málo, tak já to teď, jako já jsem na to zřídila pracovní skupinu, aby jako řekla, jak to bude, protože my taky nemůžeme všechno dát na Twitter, že jo? My musíme jako volit velmi, velmi jednoduše, já to teď trošku jako popularizuji, ale ten výsledek byl skutečně takový, že ta hlavní idea byla, my vám chceme sdělit jako něco významného, co ovšem se nevejde do twitterové informace, to vám skutečně musím napsat v tiskové zprávě, obsáhlejší, ale abyste si ji přečetli, tak vám prostě ten budík musím poslat přes ten Twitter. Jinak si ji nepřečtete na těch webových stránkách, to už neplatí. Jo, takže dát něco na webové stránky, nedostane se to do prostoru. A ty způsoby jsou pořád nové a nové, musí se jim ta justice přizpůsobovat a i ty instituce. Takže si myslím, že je to velkým dílem na tom, aby instituce uměly důvěryhodně komunikovat. Přesvědčivě komunikovat a mluvili řečí, která je srozumitelná pro adresáty, což je samozřejmě velmi obtížné. O to více, když si uvědomíte, že v justici neexistují žádný profesionální tiskový mluvčí. Jenom na nejvyšším státním zastupitelství je v soustavě státního zastupitelství profesionální tiskový mluvčí a jinak všechny ostatní úřady komunikují státní zástupci. Já jsem ale proto a vždycky jsem proto byla, protože si myslím, že veřejnost, a když se podívám i na západní státy, když komentují nějakou velkou trestní věc, která se dotýká veřejnosti, tak obvykle na té tiskové konferenci vystoupí prokurátor nebo státní zástupce. Protože veřejnost chce vidět tu osobu. Ona nechce vidět anonymního tiskového mluvčího, který tu kauzu neřeší. Ona chce vidět prokurátora a státního zástupce, případně soudce, který rozhoduje a nese odpovědnost za tu věc.
Takže to si myslím, že je důležité. To pak znamená, ale u těch státních zástupců i soudců, že každý si sobě sám mluvčím a musí v nějaké, někdo má talent, někdo má menší, musí se to naučit. Pak jsou ale instituce, kde ti profesionální mluvčí jsou zcela nezastupitelní. To je jedna věc. Ta druhá je fakta. Pořád vysvětlovat, jo? Pořád vysvětlovat. I když jedou nepravdivé informace a taky, tak se nesmíte zapouzdřit. Pořád se musí vysvětlovat, protože já věřím, že je nějaká část stále veřejnosti, která chce slyšet nejenom ten titulek můžeme zatýkat o Vánocích, ale chce si přečíst proč, jak, koho, jo? Proč tomu tak je. A proto je tam to vysvětlení. A chytne se to tam. Jo? Já ty lidi v tomhle vůbec bych nepodceňovala. Naopak. Chtějí vědět už tu informaci. A to si myslím, že je další. Pak jste to vy, jak jsem řekla, s velmi důležitou bezprostřední živou informací. To je vzdělávací proces, aby ty nové generace, prostě když si to přečtou, tak, si budu číst, to tam stejně nemohla nikdy říct koho, že jo? To ani nebudu číst, zbytečný, pod tím titulkem. A už si řekli, jako tam žádná senzace nebude. Protože jsem se pětkrát podívala, po šestý už tam dívat nebudu, žádná senzace nebude. Takhle o tom přemýšlet a myslím, že to všechno dohromady. No a potom to, co je neúprosná, to je čas. To je vývoj společnosti, to jsou prostě zkušenosti. Ale v ten okamžik, kdy by se to mělo někam zvrátit, tak, a to myslím nejenom v České republice, že jo, ta situace i na tom kriminálním poli, mezinárodního zločinu, vidíme spoustu trestných činů nenávistné povahy. Internet je proto velmi dobré prostředí, velmi účinné pro propagandu a nenávistnou trestnou činnost, kyberútoky, podobné věci, které nás do budoucna čekají, jiný styl komunikace a s tím spojené jiný styl páchání trestných činů, globálního charakteru naprosto. Tak myslím, jako orientace se v tom. No. My jsme zrovna v době, že jo, která je taková ta překotná informační doba pro nás, aspoň teda pro mě takhle, pro vás už ne, asi jste mladší, ale pro mě, tak jsem se koukala na normální televizi a pak na mě bude mluvit lednička. Jo, tak uvědomit si to v té hlavě, že já byla pánem té televize a teď je ta lednička mým pánem, ale já nechci. To je to důležité, ne? Že mě ona bude sledovat. Já budu rozhodovat o tom, co ona dělá. A to si myslím, že jako je o tom, abychom si to uvědomili. A ve zbytku, nevím, ale je spousta, samozřejmě musí to být pozitivní kampaně. Informace musí k lidem. Jo? Kvalitní informace se musí dostat k lidem. A ti, kdo dávají nekvalitní, tak musí být, těch kvalitních musí být víc. To je můj osobní názor na to. A lidi, musí být vidět živí lidi. Já se moc omlouvám, já vidím, že ještě jsou tady nějaké dotazy, nicméně my už se dostáváme do časového skluzu takového, který bychom už nemohli kompenzovat. Takže já vám moc krát za všechny děkuji, že jste si na nás udělala čas. Já děkuji vám. Děkuji.